Kábo, já byl tak vytočen, já jsem tady malem rozbil tu sedačku, hej. Já jsem byl v takových nervech, ty vole. Kamo Oni tři no, body v skupině, někdo nikdo jich netypoval za na nakonec. Kamo, to je prostě fotbalová inteligence na úrovni angličtiny Agera. <laughs> to je, tady noha, vole, a, a to jež, víš, a je ti to jedno, vole, a prostě se jmeš, já mám piči, já jsem osm dal vole, neprošel přece mě. Braníš hráče, ten bráč nemůže jít nikde, iba vonku do 16 a ty ho svaluješ. <laughs> ten, ten tým je fakt nesmyslně silný, nesmyslně silný fakt brutálně silný, ale Nevýhrají to. Taky si myslím, že s tímhle manažerem, ne? že to tam... Z... Že pozrite, jaké prachy zarába, a i tak chce odísť. A že teďka vzhledem k té situaci prostě budou muset někoho podepsat. Někoho mladýho do středu hřiště. A normálně na přestupné žádný Arturové nebo Zakáriové a podobný. Možná Barcelona, kámo zdarma No, je bar zdarma? Barca. no jasně, Barsa určitě bude téma, to je jasný. Ahoj, vítám vás u novýho Rozkecána, je tady další podcast a klasicky vás zdraví úderná dvojka Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. A Vilko, ano. o čem si dneska budeme povídat? Co tam máme první témata na hero a pak obecně? Uh, máme tu fantastického Valverdeho, pozrieme se na něho. Pozřeme se těž nám Bapeho šalený kontrakt, který ušel do médií s tým, ale že už máme informácie, mm -hmm. že Paris Saint-Germain to poprel, ale pozřeme se na ty čísla, něco si o tom určitě povíme. A co tam je s Valverdem na to hýrou? Na Valverdon prostě jeho forma je brutálna okay. a aktuálně patří asi k tomu nejlepšímu, co nám futbolový svět vě Mm -hmm. Takže pozrieme sa na jeho formu čísla, kde by možno v budoucnosti ho vidíme, či ho vidíme na pravom křídle, či ho vidíme na ofenzívnom záložníkovi, mm -hmm. či ho vidíme na osmičke. Jednoducho, přišlo mi to jako zajímavé, o jo, Valverde, jo, jo, protože jo, jo. je to vynikající hráč. Škríňárok kontrakt, máme tam nějaké vyjadrenia od Marotu prezidenta, víme, že mu končí, takže pozrieme se na tuto na věc. Mm -hmm. Usman Dembele, tiež jeho kontrakt. Okay. No a potom klasický typy na Ligu majstrov. Mimochodem dodávám, že vyhrávám 10-6 zatím, jak se něm. A potom máme otázky od lidí z Yes. A nějaké videjka si se sa potom samozřejmě jo, se pustíme a na záver. Ještě si zapomněl na rubriku Nakládáno. Která, já nevím, jestli jsme to říkali v minulém podcastu, ale rubrika Nakládáno je nově součástí jo. rozkecána jako na Hero, Takže je to vlastně rubrika, kde každý týden a vybereme tam v rubrice Nakládáno, vybereme i tragéda týdne. Takže každý rok budeme vybírat tragéda Iha. týdne. A já jsem ti psal, kdo nám to napsal, takže já se jdu podívat do chatu, protože já jsem ti psal, to ne nevzešlo ode mě, abych si nebral zásluhy, které nejsou moje. Ta Týdne je od uh, uh, Matouše Jonáka, takže děkujeme Matoušovi Jonákovi s Hírou, který nám do zpráv napsal, že bychom mohli zapojit rubriku Traged Týdne. Takže jsem ji právě zapojil a ta tam bude, tam... Uh, budou velmi zajímavý dvě jména z mojí strany, já nevím, koho vybere jakoby Vilko, já tam mám dvě jasný jména. Já mám jedno jasné jméno a druhé nějako přizpůsobím ještě. To no, no, jako ono bychom měli vybírat jednoho, ale tady jako je velmi těžký rozhodování. I když já, no, no, ne, ne to jsou oba dva na stejný úrovni, jsou úplně v takže, takže tohle, tohle bude na Hero, zároveň děkujeme všem lidem, kteří jsou na Hero Hero, už je nás tam 124, teďka jsem koukal, takže děkujeme všem, kdo tam jsou, kdo to podporují a kdo zároveň dostávají extra, extra obsah uh, v podobě věcí, které jsou na Hero. A já jsem ti ještě podat jednu věc, vlastně ano? ty si mi na tu hlasovku ani neodpovedal klasicky, ale je tam o to, že Hero vlastně spustilo novou funkci a to je vlastně, že můžeme vytvořit Discord, na který budu mít přístup iba lidé z Hero, Aha. A vlastně, když nechceme spamovat nějakou hero a tam nějako vytvárať komunitu, lebo to by asi lidi otravovalo skôr, uh -huh. takže vlastně vieme vytvoriť, alebo vlastně vytvorím Discord skupinu, cez kterou máte prístup iba k si členmi hero a vlastně tam můžeme viesť nějaké nejaké diskusie, a sem uh -huh. tam si niečo napísať, alebo vy si môžete medzi sebou písať. Takže uh -huh. ja samozrejme nebudem nonstop na Discorde zapnutý, ale je to těž tiež z ďalších věcí, z ďalších výhod, že vlastne nejakú komunitu si takto vytvoríme na Discorde, jo. vytvoríme tam nějaké vlákna a môžeme tam, neviem, možno niekedy aj spoločne zápas tam streamovať a pozerať ho napríklad s naším hmm. komentárom napríklad. No jasně, no. Čiže pustíme hmm. si zápasy spoločne na Discorde a cez zdieľanú obrazovku a môžeme do toho nejako my kecať, komentovať to sem tam a vlastne vy to můžete počúvat. Jo, že? uvidíme. Uvidím. O tom Discordu jsme se jako ještě nebavili, že to je i pro mě novinka. Uh, jo, tak, ale že... prostě to něco nic nás zakořeně stojí v podstatě. Ne, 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 ne můžeme hru, to či... určitě udělat. Můžeme tam rozdělit prostě nějaký ligy nebo nějaké rubriky tam udělat. Jo. A, a je to i super prostor uh, pro lidi, kde si prostě společně můžou, můžou volat třeba během zápasu, jo. volat psát. Takže je to, je to fajn společně na nějaký. A přesně a tak. tak. Přesně jo. tak. Můžou se prostě domluvit dejme tomu prostě fanoušci to jedno a Realu Madrid, Barcelony, Liverpoolu. Zazdělaj o... screen a pozeráme společně. Přesně tak a můžou koukat vlastně společně třeba na. Takže tak niečo... je to něco. Já ja, jsem ja to vlastně iba dneska poslal Lukimu, ten mi to ještě vlastně neodsouhlasil až teraz v podstatě, ale vlastně, <laughs> že nic nás to nestojí a vytvoríme si nějakou takovou komunitu, nebo vy si nějakou takovou komunitu vytvoríte. Jo. A čiže, ak se někoho maličil, nám s tím chce samozřejmě pomoct, lebo já ten Discord, tam jsou různé funkce a tak, hmm tak klidně mi může napísať a pomoct mi s tým, ale přibližně fungování vím, rozumím mm -hmm. tomu a vytvoríme si také to něco, čiže takáto novinka, další bonus teda. Jo, jo, jo a, a poslední věc, co se týče Hero, tak tam podcasty můžete poslouchat uh, jako audio v MP3, uh, Apple podcast pro iPhony a Google podcast pro Android telefony takže i třeba právě takhle v autě nebo někde po cestě, když jedete a nechcete prostě plítvat data, tak to můžete koukat bez obrazu a poslouchat to ve formě MP3, což Hero taky umožňuje. No a Velko, jaký témata budeme mít dneska, nebo respektive máme dneska v youtubeové části? Prvá téma, použijem tvoji češtinu, případ Ronaldo. <laughs> okay. Dále máme něco o Chelsea. Ancelotti je nadšený zo šírky kádru Realu Madrid, potom klasický Liverpool, rozsekalama. má. Minulé na D, na, právě na Hero Hero komentár, vím, že se to netýká Liverpoolu, uh -huh. ale že zlatá éra Tottenhamu. To bylo geniální. to je, napsal Já jsem se na to taky ujebával. No. Jo, to mi napadlo právě v souvislosti s érou Liverpoolu, tak máme tu i zlatou éru Tottenhamu <laughs> s jedným Audi Cupom. Dalej, <laughs> no, Barcelona chce urýchliť odchod pikého, vyhodený Steven Gerrard, čiže v Aston Villa už jedí a No a Neymara politika, to bude něco pro mě. Vyfičo, začneš mít rád ty vole Kámo, ale ja fáním toho roku Brazílii na MS, to se přiznávám. Kokos. A právě... tam bude pak tancovat na karnevalu s Volkem. potom právě další téma Brazília, Argentina, favorit na MS. OK. Je to tak. No a potom Kviča Kvaračela do Premier League, to je taká otázka, keďže víme, že má brutálnu formu v Neapole. Takže, mm -hmm. Týchto 10 tém a potom prejdeme na Hero okay. Hero. Takže pojďme na případ Ronaldo, který mimochodom ještě my budeme rozoberat dneska i na premier podcastě, kde na určitě Johnny naloží poriadně, ale tak to už je no. mimo nás. Je to tak. Uh, takže případ Ronaldo. Uh, ten hák před šlágrem proti Blues. Bude to čas, je to tvoje vole? A proč to je případ Ronaldo? Nevím. Potom? Případ ale Ronaldo. Slovensky. Ten hák před šlágrom proti The Blues. Bude to čas na zamyslenie pre Kristiana, ale aj pre každého ďalšieho hráča. Na začiatku se Donny som povedal, že toto správanie bude mať následky. Futbal je týmový šport, žijeme spolu a hráme spolu. Musíme splniť určité požiadavky a to musím kontrolovať. Ako vždy počas mojej kariéry sa snažím žiť a hrát s respektem voči sv svojim kolegom, súperom a trénerom. To sa nezmenilo. Já ja som sa nezmenil. Som ten istý človek a ten istý profesionál, akým som bol posledných 20 rokov, keď som hral elitný futbal a respekt keď som hral elitný futbal a rešpekt vždy hral veľmi dôležitú úlohu pri mojom rozhodovaní. Začínal som veľmi mladý, príklady starších a najskúsenejších hráčov boli pre mňa vždy veľmi důležité. Preto som sa neskôr snažil ísť príkladom mladým hráčom, ktorí vyrástli vo všetkých týmoch, které som reprezentoval. Žiaľ, nevždy se to dá a niekedy zavládnu emócie práve teraz cítím, že musím v Carringtone, tréningovom centre, nadělej tvrdo pracovať, podporovat spoluhráčov a byť pripravený na všetko v každom zápase. Podľahnuť tlaku neprichádza do úvahy. Nikdy to tak nebylo. Toto je Manchester United a my musíme být jednotní. Čoskoro skoro budeme opäť spolu, uviedol CR7 vo svojom vyjadrení na Instagrame. Takže Môžeme pro začať práve tou prvou polovicou opäť a to je vlastne ten hák, kauza odchod zo štadiona, následné vylúčenie a ak sa nemýlim, tak dneska by už mal byť asi aj Kristiano späť v tréninku s A-tímom, pretože mm -hmm. bol vylúčený na 3 dny, ak sa nemýlim. Mm -hmm. Čiže Ronaldo by mal byť späť, dneska sice dostali, dostali hráči voľno, čo som čítal na internete, ale každopádne Ronaldo teda nie je vyloučený z kádru na nejaké dlhšie obdobie. Sám ten hák povedal, že v zime Žádný útočník nepríde, že se spoléhá na Ronalda, samozřejmě člověk nikdy neví, co se stane, ale z jak to vyzerá tak, takže teda Ronaldo ostane i po té zime. No a co se týka toho samotného vyhodení, respektive správání, já som o tom robil aj samostatné video na svém kanálu, jak jste ho ještě takže můžete jít tam. A tam je to nejako celé nejako zhrnuté, rozobraté. Suma sumárov, Luke, ty sa môžeš vyjadriť viacej asi, ja mm. se to velmi nechce opakovať, alebo keby náhodou máš iný názor, tak ti do toho skočím. Mm. Suma sumárov, jednoznačne súhlasím s ten Hagom, hoci nás možno absencia Ronalda stála 3 body v zápase proti Chelsea, také to niečo jednoducho hráč nemůže urobiť a je mi jedno, či sa volá Ronaldo, Fred, McTominay, Garnacho, alebo je to prostě Phil Jones, je mi to úplne jedno, tak to sa hráč nemôže správať a jednoducho musíš podle mě to víťazstvo s tým týmom, který podá najlepší výkon sezóny, porazí náročného silného súpera doma na štadióne a následně ještě potom vlastne prišli správy, že Ronaldo odmietol nastúpiť v nejakej 88 minúte. minutě. Hmm. Takže Luky, povedz mi ty, aký máš na to názor celkovo, na tu kauzu Ronaldo a ja ti potom poviem, že aké názory som aj čítal na internete a že čo okay. na ne hovoríš. Okay. Oh, Obecně, co se týče Ronska, já jsem naprosto za ten hágem. Jako jednoznačně. Tady, tady není, není, není o čem prostě Ať je to jakýkoliv fotbalista, a jak už tady říkal Velko, je úplně jedno, kdo to je, tým prostě vždycky musí být na prvním místě. A tohle byl nejlepší výkon sezóny od United. Zápas proti Tottenhamu byl za mě asi nejlepší ze strany, ze strany United. Byly tam nějaké části zápasu s Liverpoolem, nějaké části s Arsenálem, ale oba dva týmy si vytvořili dost šancí. Tottenham prostě si neudělal téměř nic. A United byl jasně lepší, přehrál je, dominovali je a byli jednoznačně jako lepší. A ten zápas mohl skončit mnohem vyšším rozdílem. Ronaldo to potom je prostě nedalo, nedalo psychicky, nedalo to jeho ego. Já chápu, že ho tam ten hák uh, vlastně nechtěl poslat, nebo ve finále chtěl poslat na poslední tam dvě minuty. Každopádně, až už ho tam chtěl poslat, nebo nechtěl poslat, uh, absolutně neprofesionální chování. Absolutně neprofesionální chování. Tohle si prostě hráč nemůže dovolit. A už v žádném případě ne v situaci, kdy ten tým nepotřebuje žádný problémy. Prostě my už jsme měli za posledních let dost problémů, dost sraček a konečně tady mohla být nějaká pozitivní energie, ty vole porazili jsme Spurs, který v uvozovkách útočí na titul a nebo minimálně jsou v top útočili. 4, útočili a, ale nebo minimálně také jsou v top 4 a jsou velký uh, favoriti na to skončit v top 4. A Řekl bych, že i spoustu fanoušků před sezónou by spíš pasovalo Tottenham do roli v top 4 než United. Takže to, že jsme je porazili a zároveň uh, naprosto dominantně, tak je skvělej, skvělej znak a, a Ronaldo tohle prostě zastínil. Protože místo toho, aby se řešilo to, že Ronaldo prostě, uh, teže, to, že United vyhráli, že hráli skvěle, že podali výborný týmový výkon, tak se prostě řeší to, že, to, že Ronaldo nehrál. Uh, nebo respektive, že odešel. Což je za mě jako u je to prostě nahovno, je to prostě na, hovno. Je to prostě na hovno. a tím, že je to Ronaldo, tak se to bude ří řešit o to víc a o to díl a on tohle prostě musí vědět, on s tím tlakem musí žít a, a za mě, jako já rozumím tomu, že prostě chce hrát furt a že tam vidí, že asi tam není útočník, který je lepší než on, takže ho to asi sere, ale kámo, ať už tě to jakým způsobem, jakýmkoliv způsobem sere, tak prostě nemůžeš odejít ze stadiona, ty, ty můžeš jít Ale prostě si nepomáhá, a tu, podle mě. v, v, žád, v žádném případě si nepomáhá. To, víš, teď ze sebe udělal úplný obrpce, úplný jako jeho reakce by měla být OK, nehrál jsem, nebo OK, hrál jsem dvě minuty, tak jaká bude moje reakce, budu dřít v kariktonu mnohem víc a další zápas prostě odjedu víc, tak abych si to zasloužil, protože Rashford není světový útočník a nikdy nebude. A Ronaldo má tu šanci úplně v pohodě bejt číslo jedna, ale upřímně, já bych Ronalda taky nepostavil proti Tottenhamu od začátku. Já, já jsem říkal, že na malý zápasy jednoznačně Ronaldo, tam, tam není o čem, prostě Roncek je určitě lepší než Rashford v útoku nebo než Martial ale, nebo Marcial teďka dal tři goly, takže bude zase vyhypený jak 2 dva týdny a potom, potom zjistí, že, že zase, já, prý, goly já zás zás opravím, Já bych jsem právě Žeronska proti Spurs dal hrať, ale... Okay, já, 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 třeba, já třeba proti Tottenhamu ne. Já obecně do těch velkých zápasů bych ho, bych ho prostě ne, nedával. Praču, od začátku, ano. No já vím, protože to nem hraje defenzivně, Přesně centrovali tak. jsme a tak, ale já bych ho tam dát nedával právě kvůli tomu, co je největší zbraní Tottenhamu. Protiútoky. A když se rodí protiútoky, když prostě ztratíš míč a tam potřebuješ hráče, který to odmaká. Takže v tomhle si myslím, že Rashford byl správná volba na tenhle konkrétní zápas a na ty velký zápasy s tím souhlasím, že Roncek by měl chodit třeba od 60. na, na ty velké zápasy. I když se mu to líbit nebude, taková je podle mě prostě realita a není to tím, že starý, ale je to tím, že už nemá rychlost. Což se samozřejmě váže k tomu, že ze stáru. Ale... Za mě je to hlavně i tím, že celkovo my ještě nejsme tým, který by dokázal... To je pro mě, pre mě osobně pádnější důvod jako rychlost. Uhum. Že my jednoducho nejsme tým, který by dokázal prehrávať týmy ako. Arsenal, mm -hmm. City, Liverpool. My nedokážeme niekedy predať ani ten Newcastle, povedzme si úprimne. Mm -hmm. A tým pádom sa musíme spoliehať na breaky a tam je lepší Rashford. Je to tak, je to Čiže tak, by som je... povedal tým, že my keby sme dokázali dominovať proti Arsenalu, mm -hmm. tak ja nemám proti Ronskovi absolutně nič. No jasne. Keď no, dokázali vykombinovat vykombinovať ich, držať loptu, ale my to nedokážeme, lebo mm -hmm. náš brankár odkopáva lopty, o tom sme sa už bavili. Mm -hmm. Krajní beci tiež, že by nejako vedeli takéto veci robiť. Záloha ako kedy, hej. No, takže toto je další důvod pro mě osobně a hlavně ten, ten hlavní důvod, že ten tým mm. je tak stávaný, že by prohrával super od těch největších. Je to tak? A já jenom jsem chtěl doplnit, že tohle není o tom, že je to Ronaldo, co neběhá. Kdyby byl v týmu Ibrahimovič, tak ten už nehraje vůbec, když si vzpomeneme na Ibrahimoviče v United. Ten fakt jako fakt ten vysloveně třeba chodil. Takže to není o tom, že prostě, že je tam Ronaldo, kdyby tam byl. A prostě typ útočníka, no který prostě nenapadá a takových útočníků je spoustu, jsou čistý prostě zakončovatele a tak by prostě jakoby nehráli. Každopádně mega cením ten Haga za to rozhodnutí ho vynechat proti Chelsea, protože kam on by se hrozně hodil na, jako na druhý poločas proti Chelsea. Mm. Jako totálně, my jsme ho tam prostě potřebovali. Jo? Jako, prostě nemáme tak my jsme na levičce nemali nikoho, no nikoho. Ale že nikoho. No, nikoho tam, tam, prostě, vůbec, tam prostě, tam prostě tam ne... tam chceš dát, že tam nemáš koho dát. A bylo to vidět, že druhý poločas Chelsea vystřídala, na našim hráčům docházely síly a Aroncek tam prostě chyběl a ale co se, co se, dá dělat? Prostě já naprosto souhlasím s ten Hagem, Ronaldo si zasloužil, zasloužil, to vyřazení z kádru a zároveň i souhlasím s Ten Hagem, že se do toho kádru má, má zpátky vrátit a neočekávám, že teďka bude v blízké době v základu. Možná, já možná si myslím, že pro spolu bude v základu. Jo, nebo takhle, v Evropské lize jako by jo, ale v Premier League si nemyslím, že bude v blízké době v základu, pokud nechytne nějakou extra formu a právě si myslím, že to bude způsobený tím, aby ostatní hráči si nemysleli, že prostě si můžou dělat, co chtějí a v tomhle jsem naprosto za ten hágem, nám chyběl takový, takovýhle lídr nebo takováhle osobnost tady. Takže já jsem, já jsem v tomhle jednoznačně za ten hágem a Ronaldo si zaslouží naprosto veškerou kritiku. To je, jak prostě bychom kritizovali kohokoliv za tohle, za tohle chování, tak to je, to je tak prostě stejně tak kritizujeme Ronalda. Takže v žádném případě jako nejsem v téhle situaci za Ronaldem, jako no chance, jsem slyšel Rekina, určitě nejsem za Ronaldem v tomhle, určitě jsem na straně ten Haga. Lebo některé a... některý fanoušci rozprávali, že je to vlastně neúcta ho tam poslat na dvě minuty v takomto zápase a že prostě oni keby, že, jako, že chápu, že Ronaldo je na straně, no, že fuck it. Jako já taky chápu, že je na straně, ale tu nasranost to neprofesionál, který má udržet v sobě. Stejně tak na nasraný bude spoustu dalších hráčů, kteří nehráli. Každý je nasranej, že nehraje, to je přirozený. A bylo by blbý, kdyby mu bylo jedno, že, že prostě nehraje, chápeš, to je jasný. Ale ty jako profesionál si tyhle věci máš vyříkat na tréninkovém hřišti a ne veřejně, prostě za zavřenýma dveřma se mají řešit tyhle věci. A v rádi, že tam Ronaldo absolutně nepotřebovali. V tom zápase absolutně. No vůbec, tam nebylo vůbec 2 v 60. minutě, jak se no, nemýlím. No jasně, proč by se so tam, so tam, dával z ostavu 2-0, to, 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 je úplně zbytečný. Já bych ho tam taky neposlal, proč bych to dělal, to je zbytečný, úplně k ničemu. Volíš ho po v nabitom programe a no. nebyť toho odchodu mohl, ale proky Chelsea v základě. No to by stejně proti Chelsea by no, základu jako nehrál, ale... ale, ale nastoupil by na posledních 30 minut, určitě proti Chelsea. Nebo možná na celý druhý poločas, ale určitě by nehrál proti Chelsea v základu. Ale byla by tam aspoň to, že je aspoň oddychnutý. Chápeš? Jo, mn? to jo, to, to určitě. Já, se já jsem dnes jsem úplně jistý, že by nenastoupil, protože jednoducho máme aktuálně dost úzkou ofenzívu, v podstatě o čtyřech hráčů, Marciel je stále Ka out. kámo, když už by proti někomu nastoupil, tak by to bylo to na čozí. Nevím. Podle se snaží ten hack dozrotovat. No, jednoducho, nemá koho. V no. No ofenzivě máme fakt troch hráčů aktuálně. No, to jo. Čiže tak s tím, jako že Marcial je out, nebudeš, tak možno No, minimálně druhý polses by hrál, to takto. To jo, od nějaký 60. Jako, by tam šel. Aby, jo, aby jsme to nějak zbytočně natěhovali. Čili yes. skvělé rozhodnutí, správné rozhodnutí. Určitě. A, uvidíme, jako to Ronaldo. Já, já doufám, že tohle bylo, víš, že já doufám v to, že tohle byl jenom jeden přešla. Protože v momentě, pokud už by se tohle neopakovalo, tak jsem s tím, ne že v pohodě, ale prostě dokážu to akceptovat. On dostal potrestání a naprosto si ho zasloužil, zaslouží si veškerou kritiku, která je momentálně na sociálních sítích, ale pokud už se tohle nebude opakovat, tak jsem, tak jsem s tím OK. Pokud by se to opakovalo, tak bych byl pro jeho odchod. Jo, no, určitě ano. To je, to je jakoby jenom, jenom můj ještě ještě postoj, postoj k tomu k Kronskovi, protože za mě my ho potřebujeme a pokud nebudeme mít útočníka, který ho dokáže nahradit a bude schopný dát 20 gólů v lize, tak by si moc nemůžem dovolit ho pustit, ale ne za cenu toho, že bude tady vole dělat tak, takovýhle nesmysly. To je to prostě je neakceptovatelný a to radši, ať tam běhá Elanga a to myslím úplně vážně. To je bez jakýhokoliv tipu. Jo, podpisujem se. A ty si říkal nějaký vyjádření na netu nebo něco takového? Ne, jako jsem čítal komentáře právě o tom, že jednoducho, že ho fanoušci, někteří se ho zastávali, že Uh, ten hák, že takého nalepšího hráča, jakože celé historie hmm. skoro, alebo celé historie pro někoho nechám hmm. na posudeně, uh, že ho tam poslal v 88. minutě, že to sa mu jako keby směl do ksichtu a za věci, věš. To je prostě fotbalista, vole. To jako co, co, co nikdo nikomu nesmál do ksichtu, jako to. Ako chápet, jako myslím a tím, nesmysl, že, že jaké by je... ho zahamboval, alebo něco. Ale nikdo nikoho nezahambuje. Zaham... Zahamboval by ho, kdyby ho dával na beka, vole. Lebo právě víme to vyjadrně, keď si ty tí... City demolovalo United, tak ho tam vlastně Roncek, ten Hagi neposlal Roncek právě kvůli tomu, čo se možno dávalo zmysel, že ten zápas byl prehraný. Myslím, že no to byl zápas o City. Ja, jo, byl, byl. Ale tento zápas byl vyhratý a my jsme potřebovali tam, tam někoho poslať a zdržať čas. Jo. Tak tam šel Ronaldo. Máš osm hráčů, tak pošleš Ronaldo. Nie? Tak konec, no jasně, konec. a to bylo takový kámo, to bylo úplně jedno, jestli ho tam pošle nebo ne. Protože kdyby ho tam neposlal, tak by se řešilo, že ho tam zase nechtěl poslat vůbec, ani na ty dvě minuty. Jo, přesně. Takže že to je to úplně, úplně jedno. To, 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 to je tady si... v tom ten hák si nemohl pomoct. Za mě úplně v pohodě, no, ze strany Haga. Jo, a kdyby je nastoupil? A kdyby, jak prostě to bylo úplně jedno, nemusel vůbec nastupovat do toho zápasu. Byl to zápas, kdy my jsme bránili výsledek. Proč by tam měl chodit Ronaldo? Jo. Ronaldo tam jde buď za nerozhodného stavu, nebo v momentě, kdy prohráváme. Proč by tam měl chodit za stavu, kdy vyhráváme a bráníme výsledek? To nedává žádný smysl. Je to, Té tak? Jako, to je jako kdyby si stahoval Kasemira a chtěl udržet výsledek. Proč bys to dělal? No, jasně. Tak stáhniš právě toho Ronalda, například. Jo. keď chceš bránit. No jasně. Je to tak, mám jít dvojku, nebo máš ještě něco k, tý, k tomu Ronskovi? Já k Ronskovi nemám nic, mám tam jedno vyjadreně Garyho nevila, ale to si nechám vlastně na Premier League podcast. Ok, tak jo. Uh, Chelsea. Graham Potter preferuje přivedení Rafaela Lea, Jonathana Davida nebo Ivana Tunyho před Christianem Ronaldem. Ted, B Ted Bailey stále vidí v podpisu Ronalda přitažlivost, ale neudělal by bez 100% souhlasu od Potra. Thomas Tuchel byl doslova zděšen, kolikrát mu... Uh, Béli jméno Cristiano Ronaldo zmínil. Uh, Danny Murphy v rozhovoru pro talks, Talk Talksport. Chelsea se musí pomalu, ale jistě připravit na budoucnost. Ok, to, to, dáme potom, to je druhá půlka. Uh, co Chelsea a a Ronaldo nebo respektive Rafael Leao? Tak Rafael Leao ja Chelsea se to už ještě velmi dlouho. Jako za mě to vůbec nemá na sebe vliv, však Rafael Leao stejně bude hrát v útoku, bude hrát v ne? No myslíš, že bude hrát devítku Leao? Já si těž myslím, že právě skoro... Já si myslím, že on prostě je křídlo, že jo? Nebo já, já se moc neumím představit jako na devítce, na čistý devítce. Ani jo? Jako může ve dvoučleným, ve dvoučleným útoku jo, ale na čistý devítce já si spíš myslím, že on prostě bude, že on na jedné straně a Sterling na druhý, nebo prostě on vlevo a Sterling vpravo, že jo? No já si těž tak takový jako představujem, čiže nějaký zásadný vplyv to ani podle mě ani Já mít. si myslím, že to na sebe nemá vůbec žádný. Ale ono to může mít vplyv možná na nějaké financie. Jo, jo, jo to je možná no, na tyto věci. Mm -hmm. a Víme, že ta ofenzí, trojice trojica Chelsea je taká dost variabilná a jednoducho možno fakt sa privedie iba jeden hráč a buď do útoku, alebo na ľavú stranu, alebo na pravou stranu a podľa toho sa to potom nejako vyrieši. Že povedz, že keď pri, prišla teda ten klasická deviatka, povedzme ten Tony, tak mm -hmm. ten by bol jako, za, mňa, za mňa teda Liao David je taký, že OK, aj ten Roncek, mm. ale tolny Tony mi nedáva zmysel. Lebo Tony není mm. nie je hráč, ktorý posadí Aubameyanga, a musí, ne. A musí deviatku. No a otázka, je, že... a ještě tam nezapomínáme, že tam je Broja, který jako má taky talent. Jako. Neříkám, jo. že on bude budoucnost Chelsea, ale může být. Může být. Čiže to mi nepríde v souvislosti s Liam a Davidom vůbec, že akože... to, to mi tam jakože že to, to, tam je jenom kvůli tomu, David, pověl si, OK, tak píšel jasný točím číslo jedna za velké prachy. Hmm. Um, je tam alebo šance, že posadí toho Aubameyanga. Pověl si, OK. Mm -hmm. Liao to isté, príde na ľavú stranu, Alba hrá na hrote, zpráva je Sterling. Príde Roncek, onke, OK, Roncek hrá v útoku, ten hrá zľava, ten hrá správa, alebo je na lavičke. Ale jo. Tony mi príde hrať, akože je úplně nezmysel, že by teraz Tony byl. Jo, je to je úplný pičo. nesmysl. to, to je... viem, že má dobrou sezónu aktuálně. A tak jedno, ale... kámo to, kdyby nebyl Anglán, tak se to vůbec neřeší. No práve, čiže mi tam zase zas, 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 zas špatí ten Tolny v súvislosti s tými menami a tým vplyvom, které by ti hráči mali na to mm okamžitě. Ale Liao to je taký, že tak príde on do ľava a necháme si Aubu ako hlavného útečníka. Príde David, tak dobre, môže hrát v útoku, alebo teda pôjde. Alebo Trecký tiež môže raz z toho krídla v tom 3-4-2-1. Jo, hej. úplne v pohodě. Hej, závisť od formácie, to by zase nebol až taký problém. Čo pre je skoro ofenzívu a že jeden hráč, jeden hráč do ofenzívy a hmm. pre mňa môžu dva dvaja teda do Chelsea. Jako jo, otázka, jaké jsou na to finance, ale určite, akoby, ty dva by tam klidně přijít, jako by mohli, no. Yep. Takže a druhá půlka toho byla, Čozí um, se musí, nebo takhle ještě otázka, koho bys si vybral, uh, Leal nebo Davida? A nebo ještě i toho Ronska teoreticky vlastně, jako, ale já si s tým, no, to no, je, ale můžem teoreticky, jako by i, i, jeho do toho zařadit, no. Říkáme, pozem si toho Davida. Musím otvoriť více těch portálov. Ah, David, můj oblíbený Jonathan. Ne, já ten David, aby som teraz nebyl teraz ticho, nikdy ako že může být on útočníkom číslo jedna. Hmm. Ale kámo, 12 zápasov, 9 gólov. Ne, on tam sype góly jako prase. Jako prase. A ten Leo je taky výborný, že jo. Jako já jsem ho kritizoval v tom zápase proti, proti Chelsea, kde fakt soloval a fakt strácel nesmysly a, a, ty situace řešilo hrozně špatně. Já jsem četl v komentářích, že lidi, nebo někdo mi tam psal, že to byl Leao, a že, nebo teda, že to byl Leao v zápas proti deseti. No, tam za mě jedno, jestli hraješ proti deseti nebo jedenácti, tam prostě, když, když, jdeš dva na jednoho, tak bys měl jakoby přihrát. Bez ohledu jakoby na to, jestli tam jdeš. On tam fakt nesmyslně furt do čtyř hráčů. Ale ale to taky mohl být jako takový overhype. Víš, že to je takový to, hej, chci se ukázat a prostě ten jo. zápas nezvládl psychicky a je možný, že, že v těch zápasech uh, ligových uh, je, je by mnohem lepší, protože já jsem ho viděl v některých ligových zápasech, co jsem koukal. Um, s Interem jsem viděl zápas a, a, ještě pak ještě jeden velký, já teďka nevím, s kým to bylo. Ale ty velký zápasy jako italské ligy většinou koukám a když už s někoho pustím, tak je to buď Řím nebo AC. Takže, takže jako to není tak, že by takhle jako vždycky, ale otázka je právě, jak je na tom prostě psychicky. No. To, jak, to, že jdou zprávy z Itálie, že se jako mu moc nechce vracet. A to solování, nevím, no jako by ten David je možná taková větší Pamětá sáska. si minulý týždeň, jsme měli zprávu, mhm. že David byl dispozici za 35 milionů. To je píčovena úplná. Kdyby toto je pravda, A Tak tak si tohle beriem pravda, No ne, kdyby tohle je pravda a musíš si vybrat jednoho, tak každý si vybere Davida. Jo. Jako, jestli si máš vybrat, jestli za 120 Lea nebo za 30 Davida, tak nepřemýšlíš o ničem. Já, vlastně. já se bavím o tom, že ta cena bude prostě 130 a 80 třeba. Ty Kámo, nevím, jako... Tak já, kámo, jas... David je nejlepší střelec v League One, má víc gólů jak Mbappé. Jo. Víš, nemůže jít za 30, to je úplný nesmysl, navíc je to mladý kluk. Já nevím, ne, že, ne, že minulou se sezónu, minul tak pamatuješ, to minulou rok byla taká zpráva. Já Mám vím, kámo, to... ale to je nějaký bullshit úplný, protože Arsenal za ní nabízel snad pade nebo něco takového asi rok zpátky. Hmm. Teprve v tom, když měl teprve ten nějak půlroční hype teprve a odmítli to, že jo, takže, takže 30 je fakt úpln, úplná píčovina. Nevím, a mě přece... toho Davida kámo, to, já, ten Lil jako nesledujem, já, jako, že mě to je těžko ho nějako soudit, já fakt netuším, co to je zač. Právě, no. Jakoby góly dává. Já taky, já jsem ho taky prostě nesledující. Tak já, si, já nevím, člověk, nevím, co se teda robí, prostě lidl nesledujem. No jasně, já, já jsem jakoby uh, Lea jsem viděl raneckrát v repre, že jo, a plus i v ACčku, takže toho jakoby nějakým způsobem můžu hodnotit. No já toho Davida taky mockrát neviděl, ale ty góly tam sype. Já pamatuju si, že oba dva, nebo minimálně já, jsem říkal po té sezóně, že mu úplně tolik... Nebo ne, že nevěřím, ale že bych si prostě počkal, jestli to není prostě víš jedno sezónní hype. A mimochodem minulý rok dal iba 15 gólů, jako já vím, že Lille nebylo mm. nějako ne, na prvých troch městech, jak se nemýlím, myslím, že nebyli na prvých troch, mm. dal 15 no, tak... Jo, ale kámo víš zase, jo, na jedno souhlasím, na druhou stranu, když dal tady Rashford nebo Martial 15 gólů, tak se hypovali, jo. Vole, že skoro vyhrul zlatý áno. míč. A teraz má 12 zápasů, 9 gólů, teda takže šlapé pod legend, Borec má 22 rokovů. Mm. Pozerám na ty statistiky, hmm. uh, také ty rozšířené. So... A Borec tam jako nějako nevyniká, no jako nebudem klamať. Uh -huh. Tými číslami, jako že fakt teda nic, moc. Co může teoreticky těšit, že má hrozně velká pressingů. Uh -huh. Ale fakt vyslovene prostě Borec dává góly. že když porovnám Davida z inými útočníky, tak prostě samozřejmě v goloch a v tomto jakože suverén, tam jsou vysoké percentily, mm -hmm. ale potom v tých dalších no, nemá tu nějaké dobré čísla, ale vím, že v tých útočníkovských... Jako a mezihra, prostě, že nic moc, jo? Ne, že mezihra, ale prostě má tu jakože percentily 80, nějakých creating action, takovéto mm -hmm, věci, mm -hmm. ale zase má výborné ty ostatné čísla, jakože Uh, pressing má velmi dobrý, hej, mm -hmm. se týká toho. A ve finále víš, že je to čistá devítka, určitě jako Leao bude kreativnější, to je prostě no, No, cíkl, že? no To je jasný, prostě jsou to dva rozdílné typy hráčů, no. mm. Mm. Já si taky nevím, tak to asi nemusíme tady úplně jako vrsekávat, ale můžete napsat i do komentářů, asi, ať už fanoušci Chelsea, anebo vlastně fanoušci kohokoliv, kdybyste si do vašeho týmu měli vybrat, jestli Lea, nebo Jonathana Davida, nebo Ronalda, nebo klidně i toho Ivana Tunyho, pokud někdo by chtěl, tak napište do komentářů, koho byste si vybrali, jakýmu týmu fandíte a, a klidně i důvod proč. My si to potom pročtem. Pod druhá půlka tý Chelsea. Uh, Chelsea. se musí pomalu, ale jistě připravit na budoucnost bez Angola Kanteho. Chci tím v podstatě říct, že existuje jednoduché řešení. Musí přivést dekla na Rice. Rice. je přesně ten typ hráče, který převezme roli Angola Kanteho. Navíc má citový vztah ke klubu a jsem si jistý, že, stráví zbytek, že zde stráví zbytek kariéry. Ted Bailey bude muset zaplatit cokoliv, to je proč z jejich řešení, jak nahradit Kanteho. Já se přiznám, že já ja jsem tuto tému Kante, já ja jsem si něco rozkecáno a dal jsem ji do Premier k podcastu. Ok, Uh, ale můžeme samozřejmě nějakou, já jsem se hlavně chtěl bavit o tom Kante, mm. ale může samozřejmě... Tak pojďme tady řešit náhradu a v Premier League podcastu budeme řešit Kanteho. Jo, že by, jestli by bychom se opakovali v dvou podcastů po no, Já ja se přiznám, že já jsem viděl Chelsea, viděl jsem tu právě toho Lia, Davida a toho Kanteho, jsem tam prehradil, nebo tak tam je od, od mm -hmm. Tak já jsem dal Kanteho právě do, do Premier League podcastu s tím, že jednoducho víme, jako je na tom zdravotně, je to prostě úplně v prdeli. Mm -hmm. A co se týká náhrady, tak jakože Declan nám po tých všetkých rokoch podle mě nějak tak logicky vyplynie. Že jednoducho bude tam bitka o Bellinghama, tu vyhrá někto, a ten Declan bude druhý, a hmm. podle mě už po této sezóně už je Declan jednoducho bude tlačit na odchod. Já ja vím, že tam stále má ještě nějaký kontakt sa se do 24, tak hmm. se mi vidí, stane do 25, to by bylo ja, trošku pruser. Ja podíva, 24 tým... plus opcia, no. No, tak to. Otázka, otázka, ako je opcia uplatnená, hej. To být uh -huh. Môže byť opcia, ale tiež to môže byť opcia s nějakými podmienkami alebo s jeho nejakým súhlasom. Ťažko povedať. Mhm. Uh -huh. držíme sa toho, že 24. Keď to je 24, teda tak dáva zmysel odchod v roku 2023? Mm, Určitě. A ak je ta opcia taká, že len klub príde a stlačí Gombik, tak to bude kurva drahé. <laughs> To je ono. A nebo možná se to ještě o rok odloží. Ono záleží hodně i na tom, jak na tom vezem bude v Lize. Když prostě budou v druhé polovině tabulky, tak asi i oni ho pustí. No, ty vole. Nebo... Pustí, ale pamětáš si měl roku, že Mois. 120 milionů, že je nedostatočné. No, to jsou blázni. Já se jdu schválně podívat, jak je na tom vezhem. Dneska hra s Bormusom a aktuálně jsou ty vole, oni jsou 17. 17. Ty vole, no. Ale zase jako, víš co, jsou 17. Ale maj... zápasu 10. No, právě. To nehra nějakou rolu. <laughs> no, to ne, no. Ale jako je, jo, je to tak. Ty vole Fulhamy vysoko, jak už ty. Jo, Fulham jde. No, to, jako ta náhrada, asi ten Declan s tím souhlasím, jenom otázka je za jakou cenu. Prostě bude to extrémně drahý, no. Bude to extrémně drahý a teďka prakticky už hrajou bez Kanteho. Tam už není ani náhrada za Kanteho. Kante prakticky rok nehrál fotbal. Jo. Takže jako, víš nějak. Pravidelně, jakoby. To je náhrada za Kanteho z nějakého dlouhodobého hlediska, že? Jo. Máme tu Kanteho, vynikajícího fotbalistu před dvěma rokmi, tak teda potřebujeme jiného, hmm. ale v podstatě bez Kanteho se už hrá. Jo, bez Kanteho se hraje, tam prostě je, je tam Kovačič s Žoržínem, že jo. Občas prostě nastupuje Loftus. Ale, ale ten Declan by dával smysl, dovedu si představit. Otázka je, dostatečně ofenzivní dvojka Declan Kovačič? Není to až moc defenzivní, když máš ještě tři stopery? Tak Declan minulý rok hrál jakože toho ofenzivnějšího z dvojice Souček Declan, dokázal skvělo vyvážet loptu. No. Pff, A na to, to, to s to je, tomu že to je taký hybrid pod tím Jako je to hybrid, ale je to jak kde. Je to jak kde, no. Čiže já si zase myslím, že s tými, na druhé straně jsou tam výborný wingbeci. Uh, Víš, tam toho Masona vždycky zamotat ještě nějako. Podle mě Havers strá, stráti strátí pozici stráca ztráca pozici. Hmm. Čiže to klidně může být, že Sterling, nový útočník, alebo Aubameyang, nový krídelník, najme tomu Sterling, Aubameyang, Liao, vymyslím si, hmm. Chilwell, Mount, Declan, je Declan, Mount, ty vole. Kámo, Kovačič musí hrát. No, tak... Neuděláš se z toho bez Kovačiče prostě je blbost. Keď chceš, nahrať, keď chceš narvať troch hráčů dopředu ofenzívnych, no tak v tom, tom momentě tam potřebuješ... Tak tým jakoby pádom... Jakoby, nebo nebo 4-2-3-1, že jo, s Mountem na desítce. 4-2-3-1... Že že Deklan, Deklan Kovačič mal na desiatke, jeden z zľava, druhý zprava. Jo, to by šlo. To by jakoby šlo prostě, no, kdyby mám byl na desítce, Deklan. Ale asi je Otázka, to Otázka, jakoby... potom máš Chilwell, Chilwell James klasických dvoch backov. Mm. Ako oni to zvládnou. Jo, za mě je to oni v to zvládnu, Len o to, že čist na této pozici z nich dostaneš úplně ten ofenzivní potenciál, který Ale chceš. zase na druhou stranu, fakt Kovačič, Kovačič Deklan je dost defenzivní střed, což by vlastně mohlo dost pomoct i těm wingbackům. Tak a Aby, že by měli víc cesta. volnosti. No přesně tak, trošku taková Liverpoolská cesta, no. Ale zase stále by to asi bylo ofen, lebo Declan má ty výpady, on vě vynášat tu loptu dopředu. Jo, jako to, to, to neříkám, že ne, asi to V tom je asi, žádnej... asi lepší jako Henderson, podle mě teda. To, to asi jo, ale Hendo taky zase není hráč kámo, co stojí vzadu prostě. Není on, že stojí vzadu, že běhá. Jo, válzen. ten, ten lítá po celém hřišti, takže to, to, podle mě jako není. Ale víš, že taky, taky, taky mají vzadu prostě, víš, že uh, tyago ten nikam nechodí a Fabinho taky ne. Mm -hmm. mají tam ty dva hráče, který prostě zůstávají víc vzadu, no. Jo, jako jakože dalo by se, to otázka fakt, mm. či, či, by ten James byl v takých priestoroch, v akých je, keď teda je wingback. No jasně. No týka mimochodom uh, tých uh, progresívnych vynášaní lopty, jsem si už otvoril právě Deklana. Mm -hmm. tak Deklan je spomedzi všetkých záložníkov, je to, že versus midfielders, je to asi myslené DMK, CMK teda, mm -hmm. tak tých progresívnych carries, to znamená, že hráč beží s loptou viacej jako 5 nějakých metrov mm -hmm. a mimochodom ještě tak dodám, že nie sú to jsou to vlastně carries také, že neže zo vlastnej 16, ale dá uh -huh. se to vlastně 40% i hryská, defenzíva ja. 40% se vlastně vynáša, čiže vlastně to střed ihriska uh -huh. až do ofenzívy, ne? nevím, čo to dobře vysvětlil, ale prostě v těch progresívnych carries, které sa dátají teda, povím to, střed ihriska a ofenzívna tretina, má 6 carries za 90 minut. To je hodně. Percentil 86%, a nejlepší v tomto směru je Bernardo Silva, ten má 10,61. Hmm. Kolik a má Kovačič, 6, A Deklan má 6,11. Kolik má Kovačič? Mě uh, zajímalo. Já to tak nevím pozývám, lebo tam ukazuje iba nejlepšího a nejlepšího a musím si ho otvorit samostatně, A to zase není na Kovačič, by mě zajímalo, kolik má Kova. Uh, to mě přijde, že vyváží jakoby dost, no. Scouting report dáme poslední posledný rok. dáme <coughs> iba tuto sezonu, lebo to ještě, tam je málo dát. <laughs> mm, uh, mě, mě. Proč, Progresiv, ale to je Passis. Progresiv pásis Kovačič sradí percentil 98. Lepší je iba Kimich v tomto smere. To je úletno. Potom má uh, True Balls, to jsou ty uličky. Uh -huh. Těch moc nebude mít, ne? Ty právě, že kurva veda. Ale tak to, kámo, nemůžou být finálky, protože Kovačič... Ne, prostě, to nesou finálky, to je prostě True Ball, jakože, to může být tak, že cez líniu například. Okay, to okay, nebude okay. finálka, lebo mm. najlepší je v tomto smere... Uh, Veraty. Okay, jo, tak to učení jsou. Veraty, veraty, veraty. Luis Alberto, kámo. To jsou vážně uličky. Uličky. Sorry, co jsem zláma. Prekl... V uličkách je lepší iba Luis Alberto. Kámo. To není možný. Je to možné. Kámo, ale to z toho by měli plynout asistence, že jo, tady z toho. Víš, jako kdyby to byly uličky prostě Kámo, ale do šance. to může, být ulička, to může ulička na krídlo, na toho právě toho Risa Jamesa, který to se Jo, to je, to už je něco jiného, to už je něco jiného. Fakt, no. ale tato, stránka je fakt jakože důvěryhodná, to jsou fakt pokročilé statistiky a například Kovačiš je, má 9,61 prihrávok na 90 minut do ofenzivní tretiny. Čiže logicky, keď veľa prihrávaš do ofenzivní tretiny, ty prihrávky zřejmě idú aj cez uličky. Uh -huh, uh -huh. Jo, k tomu... jo, to sedí, to sedí. Čiže Ale to nejsou sedí? to jakoby finálky, jsou to předfinální to, nie, nie, přehrávky. To v asistenciách bude zřejmě uh, slabší. Jo, tak A on má Právě vle... ty carries. Mm -hmm. uh, čiže on tam mal progressive carries, jsme chceli porovnávat. Mm -hmm. uh, progressive carries, dáme to takto cez CTRL-F. Carries. A posuneme to. 7, 60. Čiže viac ještě jako deklan. Ty vole, ale tak to je v tom případě fakt ranec těch, toho, těch šest deklana, protože Kovačič vím, že je v tomhle fakt dobrý. Jo, to je, tak jako, je, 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 je jako bylo jasný, že bude mít víc než deklan, ale ty vole, to není za tolik, to je No o právě deklan, de právě, že minulého roku v tomto exceloval, mm. v tomto směru, že fakt bylo hodně ofenzivnější mm. a išiel. Ako mm. Bernardo 10,61, to je úplně, že No jasně, a tak Bernardo je jiný svět, ale já jsem chtěl právě toho kovu, protože ten vím, že v tomhle patří k nejlepším na světě, no. No. Takže otázka, mal by si dvoch hráčů, kteří vedia běhat s loptou, otázka, či jeden by tam dokázal sedět víc vzadu. Tak v téhle dvojici by to byl určitě reklam, že jo? Já si těž myslím, no. Určitě, jako to je jasný. Ale vlastně mal by si dvoch hráčů, kteří jsou výborní na lopte, mm. vědějí s z něho utěkať, Možná a si to dovedu představit, no, možná si to jakoby dovedu, a je, mm, možná bych si to dovedl představit jako jedvám. Ako by si tam vysloveně čistič, ale otázka, potřebuješ vysloveně čistič v dnešní době? Nepotřebuješ. Nepotřebuješ prostě. Nepotřebuješ. Ale je tam jakože viacero otázníků, jako hmm. já mám právě s tými ofenzivními backmi, jakože či by hmm. fakt byly dost vysoko, či Jestli by to by si potom udrželi ty čísla také kvalitní, no? Jo, či by, či byli tak kvalitní, či by to tam prostě sypali, a ak by teda byli hodně ofenzivní, tak či by ta záloha dokázala teda vykrývat ty priestory, protože přece jen mm. v Liverpoole máš ofenzívnych krajných bekov, ale máš tam toho Fabiňa, který prostě byl vysloveně vzadu. No jasně, no. V tom 4-3-3 fakt vysloveně byl vzadu a byl tam ještě ten Hendo a potom byl někdo ofenzivní. No. Tam mal by si Declan a mal by si Kovačiča v tom mm. 4-2-3-1. Či by to zvládali vykrývat všechno? Otázníky. Je tam pár otazníků, no? Je, určitě je. Hmm. Hmm. Na, dru na druhou stranu, kámo, nedával by si si otazníky u Eriksena v United na osmičce? Dával. Dával. Obrovský Nyníme otazník, ne. i spíš bys tomu ani nevěřil. Tady jsou otazníky a tomu Eriksenovi bychom ani jeden vůbec nevěřili, podle mě. Len stále tam máš... Až... Toho Kastemira vedle něho, chápeš? To je ten... jako Kastemiro je psychouš, ale jakože vem si, že on to zvládal i vedle Mektomina, ale zase pozor, to není jenom, že Kastemiro přišel. Jako a... zvládal, ale pojďme si upřímně, nikdo nevěděl, že a Elixem bude fungovat dlouhodobo, aspoň já teda ne. No to ne, ale když hráli, tak fun to fungovalo. Jo, čtyři jako, za jako, No jasně, ale, ale fungovalo to, víš, jakože fakt to fungovalo. Jako samozřejmě Kasemiro je úplný psychouš, ten kámo, to, co předvedl proti Chelsea i proti Tottenhamu, absolutní král. Neuvěřitelné, jako on hraje jak absolutní král. To, to je něco šíleného. Jako, fakt zvyká brutální. si na to tempo Premier League. No, no ten si zvyká na to, že. jako potom zápase s Evertonem jsem taky, že hrál dobré, ale že stále veľa ztrácela Hrozně Plakom, chyb, chyb, hrozně a chyb a robil, hrozně jako chyb, Ale hrál Ta... dobré. Ale on hrál dobře, len strácala. ne, On hrál dobře defenzivně, ale dělal hrozný chyby. On, on to vypadalo, že neumí kopnout do míče. Jo, ale zlepšuje se. Jo, a kámo, teďka právě on už nedělá chyby v rozehrávce. Tak má Freda vedle sebe, víš? Tak má no jistotu. No já si, má tam kámoše ve chemistry Swifty a jede. A jede bombí, no. Ty vole, no. Takže... Declan jako je prirodzené jméno pre Chelsea, když se vrátili k té Chelsea. Jo, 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 určitě, určitě. De Declan, bylo by to zajímavý, možná složitý, ale myslím si, že už jsme zažili víc situací, u kterých jsme si říkali, ty vole fungovalo by to. Jedna z těch situací bylo, jestli bude fungovat dvojice David Silva a Kevin De Bruyne vedle sebe. Jo. Byť, jo. jako víš, před, před, tím bychom si řekli, ty tam může hrát jenom jeden a najednou fungovali spolu a byl z toho nejlepší tým v historii Premier League, dost pravděpodobně. Jo. Víš, takže ve finále to, to stejné jsme, bychom si říkali i v Arsenálu. Bude šaka fungovat takhle vysoko a patří k nejlepším ofenzivním záložníkům letos. <těk> jako je to tak? Je to tak, no. Je to tak? Víš, a fungoval by, říkal bychom si, fungoval by Eriksen prostě na té osmičce. Patří k nejlepším hráčům United. A myslím si, že nevím, asi on úplně nepatří k těm nejlepším záložníkům ligy, to tam jsou určitě lepší v lize, ale jako určitě překvapil velmi pozitivně a řadí se k těm lepším hráčům, i když samozřejmě Bernardo a tak dále jsou jinde. Jo. Takže, takže tak, další téma, co tam máme, pojď kluku, Ancelotti. Ancelotti je nadšený ze šírky kádru Realu Madrid. Například neúčastí Benzemu zvítězili futbalisti Realu v sobotnějším večerním šlágri španělské La Ligy na týmom FC Sevilla 3 a upevnili si postavenie lídra súťaže. Do prestávky sme tvrdo napádali, dobře si posúvali loptu a udržali vysoké tempo. Po změně strán naša energia poklesla našou seba dôverou otriasol vyrovnávajúci gól. Potom jsme však, středili, potom však druhý gól po neuveriteľnej kontre a úžasných pridávkach Asencia a Viního. dodal Ancelotti, který vyzdvihl přínos stredajúcich hráčov. Máme fenomenálnu lavičku s úžasným prístupom. Keď chlapci, ktorí prídu z lavičky, robia rozdiel zápase, je to znak zdravého mužstva. Tento tým je radosť trénovať. Je jeden z najlepších, ak je najlepší, aký som kedy mal. Skončatoval Ancelotti. Uh, tak to, že je to jeden z najlepších, s tým značne, akože nesúhlasím. To je určite ne, to je, to je, samozřejmě plná blbost, ale to je taká klasika. Třeba. Pozdravujeme AC Milano s podvegením, keď trénoval Ancelotti. No potom a, i, i ta či... první tala desima, kámo. A potom si povedzte, či tento Real je lepší jako to ACčko alebo ta La Kámo, Di Maria, Di Maria uprostřed řiště. Wow. Nejlepší hráč tehdy na světě, zloužil si ten míč. A šel do United. No. Ale kámo, Di Maria tehdy, král. úplný Roncek, král. Roncek, jak to zabíjel, byl, byl tam uh, Modric, jo hrál. No prostě ten tehdejší Real to byly hovada úplný. A to byl právě vznik toho, to, možno sa mylím, ale nebol to právě tedy vznik toho, že Diamantu a Benzema z Ronskom v útoku? A mám pocit, že... Že Roncek to... začal hrát už už odtedy útok, jakože vždycky nonstop. stop uh, Či u ja, hral už ne, útok ne, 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 pod ne, ne, jakoby La Decima byla ještě hybrid, že Ancelotti jakoby, teda Ancelotti, uh, Dimaria chodil do levýho křídla, ale Roncek ještě nehrál klasického hroťáka. No nehrál hroťáka, ale prostě byl tam s Benzemou a bránil se to jo, to jo. A, a ale, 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 potom, ale potom pod Zidanem se to uh, vysloveně změnilo na Diamant. Na Diamant, kde tam ale to byl hybrid. Na jo. jo. jo, ale toto byl hybrid, to si jo. pamätám, ale už to byl taky, že Ronaldo udělal útoč, útok. Jo, jo, jo. Jo, Čiže jo vlastně Di Maria takým strojcom tejto premeny Cristiana Ronalda. A já si ho pamätám, vtedy on tam hral brutálně, ty vole. Prr, Di Maria byl No ale takže toľko k tomu, že už to nie je najlepší real teda. Ne, šišmar, ja to vůbec. A čo týka šírky kádru, ja, nevím, ja neviem, akože, dobře dobre urobili tam chlapci Prievan, možno Rodrigo výborný z lavičky, Kamavinga je z lavičky, podľa mňa ďaleko lepší jako uh, ako, hra teda v základe. Mm -hmm. Ten prostě má neuveriteľnú energiu, dáva bomby, dáva šupy, takže ale zase nevidím ten taký rozdiel, že ty vole, čo já ja viem, jako Rodrigo dobré, ale zase ty vole, ten Asensio, že by robil nějaké brutálne rozdiely, alebo že by si mal druhého útočníka, že no, dal by si benzemu dole? Jasně, že ne. ani Že ančilo, potrebuješ gol a povieš si, no, tak Benzemovi to nejde, tak mám tam toho. Zárda, na falšní devíce. No. <laughs> vždycky tam toho benzemu necháš a obetuješ záložníka alebo jo. obetuješ někoho jiného. No, ale nepově si, že ty vole, tak mě Benzema dáva góly, tak pošlem tam neviem, Igaina, jako kedy sis ta striedali. Alebo mm. Kovačič barkli. No nemáš také něco? Kovačič Barkley je legendární střídání. No, takže, čo viem, či ta šírka kádru je až taká. prostě. máš tam Rodriga na zmenu. Jako uprostřed hřiště je brutální. Já, uprostřed kádru. hřiště, no. Ta je brutální, ale to je jediný. A i na stoperovi. Jo, tak na jo, tak to je jasné. Jako no. na stoperovi jednoznačně. Ale to je ofenzíve. Ale v ofenzíve není, tam je prostě na lávce Rodrigo jako jeden náhradník použitelný. Nikdo jiný tam není použitelný. Asi tak. Ta vy že... se vždycky povede jeden, dva zápasy, pak se to vždycky žije dva měsíce. No právě. To je tak prostě je. ten Asensio cyklus. já jsem to už takhle znázval, Asensio hmm. cyklus. Nevím, či jsem ti o tom rozprával. Ne. To je také, že nastupím z lavičky. Dostavím se do základu, akože nastavím z slavičky dám krásný gol, musí být krásný, podotýkám, dostavím se do základu, hrám prostě potom píču, zazma posadia a potom mm. se to takto opakuje. Mm. Taky prostě to je cyklus, cyklus, který se tak jednoducho mení, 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 takže mm. asi tolko. Jo, co nás? Další téma je Liverpool. Liverpool si proti Nottinghamu připsal už svou čtvrtou porážku v letošní sezóně a vyrovnal tak sezónní součet ročníku 21-22. -20. Tehdy Rec nastoupili k 63 utkáním. Nyní stihli jen 16. Diego Jota podle portugalských médií přijde o letošní světový šampionát. Proti Manchesteru City si poranil Lítko a čeká ho minimálně měsíční klid. Van Dijk letos odehrál již 46 zápasů. Mohlo bych být ještě nejméně 11 nebo i více, pokud Nizozemsko postoupí ze skupiny mistrovství Sita. A nějaký odpočinek ze šířkou kádru to prostě nepřipadá v Liverpoolu v úvahu. Ty vole, jako obrovský šok, to, že Liverpool ztratil s Nottinghamem. Potom výkonu proti City, kdy to prostě byl sebou dvou nejlepších týmů v Lize, nebo dvou nejlepších kádrů v Lize, abych byl přesnej. Tam si prostě viděl, že se potkali dva vyrovnaný týmy. Víš, zápasy ty Liverpool. Jo, to by bylo to. Bylo, to bylo, jakože pro mě Liverpool v suma sumáru celom celém zápase lepším týmem. Jo. A, a tam si viděl, že prostě Liverpool nejsou žádný nazdárci a že to není, že, že by byly nějaký tragédii. Tam prostě víš, že já jsem to říkal dneska v podcastu mimo hřiště, co jsme nahrávali, že zápas United City si viděl, že ty týmy nejsou na stejné úrovni že jsou to dva rozdíl, dva, dvě rozdílné úrovně. Že prostě to, kde jsou momentální United a to, kde jsou City, se nedá srovnávat. Ale zápas Liverpool City bylo jasně vidět, že Liverpool je na úrovni City, jenom se v těch dalších zápasech ukazuje, že mají prostě nějaký psychický blok. Zas někdo by mohl povedať, že stále to studíš po, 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 jednom zápase? Po jednom zápase a posledních pěti let, no. Ako, já mi to je jasné. Bavíme se o této sezóně samozřejmě. Víme, mm -hmm. že před pětimi rokmi ani Newcastle nebo někde jinde, jako je teraz. Víš, že ono... Já s tím souhlasím, ale na druhé straně fakt, kdyby těch zápasů možno bylo 10, mm -hmm. tak by to bylo Každý zápas je jiný. Víš, jakože já ja, ja rozumím. byly byli to totálně to... nervyrovnaní. Víš, že týva, porazí City, brutální City, nadupaný City, uh, porazí 7-1 Rangers a pak ja. jsou schopni dostat 4 od Neapole. Já vím, že Neapoli se daří, ale i tak prostě chápeš? No, právě to, to je to, o čem vravím, že ono to je také, že. Víš. Máme veľa týmov, které už mají nějaké tyto také lastovičky, že si si podal, ano, teraz, však oni dali, oni dali deviatku Bormusu. Yeah, no. a, a potom zrazu vidíš, jako vypadnou s Nottinghamom. To je pro mě zápas od zápasu, ale celkový obraz toho Liverpoolu, hoci jim zápas proti City brutálně vyšel a jsem jich hrozně mm. vychválil. Celkový obraz této sezóny je prostě nevyrovnané výkony, kvalita tam je, ale psychika tam nefunguje. Mm -hmm a jednoducho nemůžem teraz povedať, že Liverpool radím na úroveň City, že dokázali s nimi ten jeden zápas hrať vyrovnanú partiu. Nedám ich tam, lebo suma sumaru taká, že ten zápas Liverpoolom, dobre, možno nějaké psychické nastavenie, mm. ustrážili Haalanda, vyšlo jim dokonale ten taktický plán, možno Haaland nemal svoj deň vtedy mm. a tým pádom ty týmy vyzerajú, že mali rovnakú úroveň. Ale povedme si, prehral by City s Nottinghamom? Nie nechcem jako, hmm. porovnávat jeden zápas. Teď já Hele, osobní. To já taky, ne, ale to není o tom jednom zápase. To je i víš, jak to bylo v, i v posledních letech. Jak tak ty tým prostě na tom byly, let... Že to, to neznamená, že teďka najednou všichni zapomněli přestat hrát fotbali ve půl směš. Určitě ne, ale jednoducho, ten prepad je tam. A nebo něco v tom mu no. je dobré. Ale, ale není to kvalitou, je to podle mě v hlavě. Není to tím, že ty hráči by zapomněli hrát fotbal. Za, za mě je to prostě psychický problém. Ta, se naschytá... Buď psychický, anebo fyzický, že prostě jsou přetažený vy ten fan určitě zranění zranenia hrajú v neprospech, v neprospech Liverpoolu, to je jednoducho fakt, ale tam vždycky môže být fakt aj nejaké tie ďalšie. Samozrejme, ono to souvisí aj so psychikou, ale nie nejaké vyhorenia, jednoducho taká tá možno chýbajúca motivácia, alebo takéto věci tam môžu zohrávať úlohu a konec koncov, kdo ví, keby sme teraz z toho Salaha vyňali z toho Liverpoolu mm -hmm. a dali ho do nějakého iného mužstva, Nemuselo by to znamenat hned, že jednoducho Salah bude opět tým Salahom, kterým byl v inom Liverpoolu před rokem. myslíš okay. si že ano? Záleží do jakého týmu ho dáš, jo. To je jako suma sumárov nemusí být rozdílovým hráčem. To to je jako sám ja, ja, rozdělový ja, prostě myslím, byl, ja, no, ruchuže... to je jako že za mě, za mě jako jeden z problémů Liverpoolu je a to nechápu proč, že oni hrozně sobčí, ale hrozně my si prostě nena, já nevím, řešili jsme to tady minule, nebo ne? Já teďka Myslím, že na hero. No, tak možná, že oni prostě hrozně sobčí. Ale je ty chybí a ten přístup a všechno. no taky, ale víš, že oni jdou dva, dva na golmana a prostě si nepřihrajou. Ať už je to Žota nebo Salak, to oba dva jsou stejný v tomhle. No. Oba dva jsou totální solisti. To a kdyby si přihráli, tak, tak, mají gola oba. Zase nemůžeš povědat, že len kvůli tomu, že prohrávají. No, ne, to, to... různé chyby. No, taky, samozřejmě, ale nejazdia, to je jedno s druhým, že jo. Prostě. To je, uděláš chybu, nedáš gol, jsi psychicky dole prostě. Oni jazdili prostě v zápase z City. Mm. Tam se nějak asi namotivovali alebo něco, ale potom vidíš, přijde zápas s Nottinghamem a první mm. půlčas polčas výkon, no, jakože hodný utě... na utěrák, jakože to mm. nemůže být nováčik so skoro výťazom kvadruplo. A to teraz nechcem urazit Liverpool, že skoro vítěz, ale reálně mm. to tomu, roku bylo nejlepší na světě. Mm. Jo, ja, určitě jsem souhlasím, jsme říkali několikrát. No. Hej, a t -t -t nemůže být po troch měsících takýto prepad, iba kvůli tomu, že si neprihrávají. Hej, mm. jednoducho, fakt to mužstvo, nevím, či nějak vyhorelo, alebo jednoducho ten klub už z nich nevě dostať viacej a je to mm. podporené aj tím okysličením kádru, že jednoducho fakt přišel ten Nunes iba, Hmm. A potom ten mladý Carvalho a jednoducho, že je to málo. Hmm. Že jednoducho větší prievan to chce, väčšiu konkurenciu pro tých hráčov, Možná aj pro toho Trenta. Jednoducho, on, už, on 4 roky je v také pozici, že je suverénně najlepší back alebo skoro nejlepší back s Cancelom na světě. Hmm. A jednoducho, už si možno tiež myslel, že ty vole, no tak víš, jakože nemá konkurenciu tam. No koho má on konkurenciu? Neka Williamsa a Jova Gomeza. No, aká to je konkurencia? Že hmm. možno aj, aj takéto niečo, že ta záloha, nikto neprišiel do zálohy, prišiel Artur. Vieš, Artur vole, je no. Ti, tam, ti beha, uh, keď ta sa opäť klasicky zraní, Chamberlain ani nevíme, že žije, uh, zjistí, že vlastne tvoja záloha je ďalší rok opäť Fabinho, Henderson a ty ako keď sa nezraní, ty jako sa z, klasicky zraní. Tak je tam uh, Milner, že jo? Je aj tam Milner, alebo Milner ti pravého beka, lebo uh, ten Gomez musí hrať, nevím, no, neviem, akože Liverpool musí nakupovať. Hmm. Fakt musí nakupovať, lebo tie zranenia jednoducho okresávajú ten káder. A potom vlastne aj tí hráči, ktorí by tam keby neboli zranení, mohli vytvárať nejaký tlak, tak ani oni nevytvárajú, lebo sú aj oni zranení. Hmm. A jednoducho je tam 14 hráčov, ktorí sa tam točí, sú preťažení. Myslím si, že majú svoje miesto isté a potom z toho takéto niečo vzniká, no. hmm. Nevím, Liverpool je to nečakané, ale jednoducho musí prejsť výraznou zmenou podľa mňa. Mm. Že nie je to iba o psychike, ale je to aj o, o zmene mm. kádru. což mm. Čo fakt by som predsedanou nepovedal, no, by jsem si povedal, že Liverpool právě bude ten tým, který nějak zvlášť neobmenil a že bude šľapať ďalej. Jako je pravda, že prostě v té sezóně, když se Liverpoolu naposledy nedařilo, jak to je zpátky jak třeba tři roky, je to, jak tam byl zraněný Van Dijk dlouhodobě. Jo. Tak, dva. No, tak to byla sezóna, kdy se měli na co vymluvit, nebo víš, že bylo jasný, proč se jim nedaří. Ne, že měli vymluvit, to je blbý. Bylo jasný, proč se jim nedaří. Že víš, že Fandajk dlouhodobě zraněný, nejlepší stoper, v tu dobu nejlepší stoper na světě, prostě se zranil, chybí ti. Zároveň byl zraněný i Gomez a Matip, takže reálně neměli obránce. Takže tam bylo přirozený, že se jim nedaří. Ale tady je to právě hůř vysvětlitelný. Jo. Spíš velmi těžko vysvětlitelný. Já bych byla, že to fakt je kombinace něobmení kádru, čo by som nečakal. Uh -huh. No by som práve čakal, že no, že ešte to možno také obmezenie, že jednak že už prebehlo, a jednak že ešte to možno nie až tak potreba. Uh -huh. že fakt. Ale vidíme ta záloha jednoducho trpí. Potom ta psychika spojený s tým s tými trofejami, spojené s tím, že na jedné straně se teraz kritizuje Salah právom. Uh -huh. Ale druhá věc je ta, že nebylo to mužstvo až moc orientované na toho Salaha už už v minulé sezóně. No chápeš, Salah tam hmm. on dával gol zo všetkého. No jasně, no. A on se potom kritizoval, že Salah sepčí, neprihrává, alebo že hrá zle. Hmm. Ale vidíme, že teraz se sa nedarí Salahovi a mu trpí celé mužstvo. Jo, ja, ne se nikomu prostě. No. Nedarí se nikomu, že nebylo to mužstvo už tedy také dost závisle na tom Salahovi, že on Já rozhodoval sam sám no. ty zápasy. Hmm. Lebo on ich rozhodoval sám. No jasně no. A otázka je, to je dobře nebo správně. No, no, no právě. Potom samozřejmě výkony Trenta a tak dále, to už je ruka v ruce v tom všetkom, ale aj ten Salah podle mě má na tom velký podíl, že vidíme, že není to iba tím odchodom maného, ale je to aj tím, že jednoducho tomu klíčovému hráčovi se nedarí a to stvo trpí. Mm -hmm. A teraz či je ta chyba nebo čo je problém že budeme kritizovat Salaha alebo si vlastně uvědomíme že ty vole mali jsme tu všetkých krydílnikov mysleli jsme si že aký máme široký káder a že Salaha dokážeme nahradiť ale vlastně zjistíme že ako se sa Salahovi nedarí tak my vlastně nemáme adekvátnu náhradu za něho No nemáš tam prostě koho poslat no a Dias si evidentně nezachrání asi tak. čiže konec konců tomu že kurva my jsme si toho Salaha možno mali fakt více vážit. Něko jedna ale, věc, no. Alebo, alebo jakože, prostě že Fakt ten Salah byl klíčovou postavou nášho mužstva. A tak to si... pořád je, že jo? No je, ale chápeš, že teraz si to možná tak člověk více uvedomí, že aj on mal zásadný vplyv na tom všetkom, že on ťahal to mužstvo a teraz sa jemu nedarí. To či... to zase nemůžeme teraz kritizovat Salah, že sa mu nedarí. Prostě si hore, si dole. Uvidíme, mm. či sa Salah odrazí alebo nie. Mm -hmm. Ale chápeš ten point, že teraz tak to máme ukázané, že on bol tím ťahuňom mužstva, že keď sa mužstvu nedarí, tak Abo když se stále by nedarí, tak se nedarí hmm. ani mužstvo, no. Je to tak, no. Je mi to záhada ten celý Liverpool pro mě. Je to tak, anebo za všechno může skoro vítěz zlatýho míče. Tak to. A, a Mané. <laughs> no, <jasne>. skoro vítěz. <laughs> jo, kdyby mě odišel on, tak on by tu <laughs> kabinu namotivoval. Ne, no, asi a Liverpool hraje o titul. on by napadal, nedostávali by, by goly. A Liverpool, no asi tak, asi tak. No nevím, jako Liverpool je velká záhada, ale... Mě by zaujímalo, že aká je aktuální pozice klopa, Ale mm -hmm. o tom se možná pobavit. Nikdy Jako neskor, jak neskôr? No, v nějakém podcaste, alebo jinokedy. kdy. Okay. to se to teraz? Nevím, za mě je to jasný, já bych Kloppa v žádný případě jako nepouštěl, za mě jeho pozice úplně jistá. Za mě tam se ta žádný jako není ani. A myslíš, že tak to je pokračovat do konce sezóny, že ostane? Co znamená, že pokračovat si... do konce sezóny? Podržal by si klopa, by skončil s tímto týmem na v osmom městě? Mm, podržel bych ho, kdyby skončil mimo top 4. Ne, 12. Jo. V osmi jsem povedal. Kámo, osmi neskončí prostě. Os, a ty... a... Hele, takhle záleží, jaká je budova. Hele, Lester jestli... jestli... nemá vyhrat titul, o... Henten nemá skončit, Arzel nemá být první. No, Nyní dobře, to dobře, ztrácají Strácají body na, na běžacom páse. Hele, pro mě je asi důležitější, Osmý může znamenat tři body od top 4, to je prostě ve finále, chápeš, to bych akceptoval. Pokud by to bylo, bylo 20 bodů od top 4, tak, tak pojďme si 10 bodů od čtvrtého města. To je taky tak asi taká bežná strata, ak se nemýlím. To můžem si ověřit na Wikipedii Premier League 21 22, že kolko strácel 8 tým na čtvrté místo. Se pokám taky na tabulku už tady. Jako teďka ztrácí na čtvrtý místo 5 bodů, no. Áno. A minulý rok ztrácalo 8. mužstvo. Leicester City mal 52 a čtvrté malo 71. No, tak kdyby to bylo 20 bodů, tak je to samozřejmě nesmysl, že jo? To je úlet, jako. 7. Mustvo malo 56. 7. No. mužstvo 15. Dokonce no. 6. United strácal 13. No, tak to je samozřejmě hrozně moc. Jakoby kdyby to bylo, že k kousek dejme tomu, do deseti bodů nevíde, jakoby... A to, to je luky pro mě nemožné. Asi deset bodů ztrácet na čtvrtém místo ke cizcí No To právě muselo být úplně nahustěné mm, mm, a to nikdy tak nebude, podle mě. Jo, jo. Hele, takhle, já, já si prostě myslím, že z toho nestane. Já bych chlopa podržel, i kdyby skončil jako mimo tu top 4 a dal mu čas na, na přestavbu, protože Liverpool není v pozici United, to je potřeba si uvědomit. Oni nemůžou teďka vzít a říct: Hele, zkusíme novou éru a vyhodíme tady 300 milionů. A když se to nepovede, tak to uděláme za dva roky znova. Liverpool z tohle nemůže dovolit. A to je velmi důležité si jako uvědomit. Takže Liverpool skoro až musí jít touhle cestou, že budou doufat, že se Klopovi bude dařit. Protože koho tam vemu? Budou tam rád Gerarda? Víš, jako, co, jako čemu pomůžou, kromě vý, výrobců hořtice? Nikomu. Kremské. Takže, no. Takže to je jediný, kdo z toho budou nadšený, tak, tak budou tyhle kluci, co vyrábí hořčice, ale jinak nikdo. Kámo, protože víš, kdo by byl náhrada za klopa někdo, kdo by mohl vyhrát titul? To, to nenajdeš nikoho takového. Tam, kdyby odešel klop, tak je potřeba velká přestavba. A já si myslím, že tohle si i v Liverpoolu uvědomují. A že už hlavně klop byl ten, kdo už jednou měl fakt špatnou sezonu. On nakonec si skončil v top 4 ale bylo to fakt o kousek a i kdyby neskončilo, tak by ho stejně podrželi a nakonec tu další sezonu zvrátil, že jo. Mm -hmm. já, já osobně bych Kloppa podržel, samozřejmě ne, pokud by byli 12. nebo víš ve stylu prostě, že tam Mourinho byl z Chelsea, ty ve pět bodů od sestupu, ne tímhle stylem, ale pokud by to bylo v rámci nějakého boje o top four, já jsem furt přesvědčený, že Liverpool bude v top four, jako já bych si měl teďka typnout, tak Liverpool za mě bude v top 4. Ale, ale i kdyby v finále nebylo. Dajeme stávku? Já povím, že ne. My dlouho nemali stávku. Mm, já jim ne, ne, nebudu, kámo, Liverpoolu fandit, kvůli tomu, byli v top 4. Tak se na ně chci stavit? Mm, nechci, kámo, protože. Nebudeš jim fandit, to je prostě No, budu, kámo, body, protože a... chci vyhrát. Nebudu dávat stávku, jakože to je, jak kdybych se vsadil o, o United, že prostě ty vole, nevím, vyhodí ten Haga. Prostě nechci, aby ho vyhazovali, že jo. Však i nechci, ale prostě. Ne, nechci. Ne, nebudu sázet tak, aby Liverpool na tom byl dobře. Prostě nechci. Protože <laughs> ty jsi retard. No, ale kdyby to bylo, jakože, ne, nebudu dávat, že pozitivní věci, po, jakože, protože přirozeně. Tak veríš už... tomu a prostě tak, když no věřím věříš tomu, tomu a... tak věříš tomu. No věřím tomu, no. No tak věříš ale... tomu, tak se stalo, že to je problém, ty nemusíš fandit. Ale to je stávka. Píčovina, nechci. Však jim věříš, že jim neverím, tak se stalo. Ne. To dává smysl. No dává, protože automaticky, to je kámo stejný, jak když si vsadíš prostě dejme tomu někde na Fortuně. Kámo, tak já bych úplně že ojebal stávku. Kámo, to, to... Že hm. to je iba jeden stávka prostě tu, tuhé... hej. Kámo, když si, když si se vsa... teďka, chceš, aby hrál Maguire nebo Lindelof? Myslím, že by se vyhrávalo. No. Ale to, já na to nepoznám skrz naše stávky. Tak, kámo, jakože já jsem totálně soutěživý, takže jakoby, já prostě, vole... Takže já bych by se nikdy, ne, by nikdy nehypoval, že nehráme McGuire, kvůli tomu, že bych vyhrál stávku. No to já, nebo takhle, já jsem se vsadil u toho protože sám od sebe nechci, aby hrál. Tak já tak se na to se... vůbec nepozerá. No já jo, kámo. Se já na to pozerám pak... realisticky, že či bude, alebo nebude hrát, a potom se na to pozerám tím štýlom jednoducho, že... Ne, kámo, tak Lebo mi to nedává v když keď veríš tomu, že budu v top 4 a neverím, tak se stavme. A nemusíš jich podporovat, ale ty veríš, že tam budu. Jo, věřím, věřím. No tak se stav. Nebudu se sázet, protože jim pak budu fandit. Dobre. <laughs> no. A co tam je další? Jo, Barca, to je tvoje. Barcelona by ráda urychlila pikého odkot. Obrancu Barcelony vypískali a počas zápasu proti Villarealu. Predstaviteľa klubu sa ho po stretnutí zastali, no katalánsky denník Sport tvrdí, že Vegenie Blaugranas už hráča informovalo o tom, aby po sezóně odišel z Camp Nou. Po s Viarealom sa Piquého ako prvý zastal tréner Barcelony Xavi Hernández, ktorý na tlačové konferenci uvedol, či hrá alebo ne, v šatni je skvělým príkladom, nikdy nemá zlý prístup, je príkladným kapitánom. Uvedol Xavi na otázku, čo si myslí o pískotě zo strany fanúšikov na adresu Stopera. Barcelona se na druhé straně pokusí přesvědčit hráča, aby odišel už po této sezóně, hoci zmluvu má platnout do roku 2024. Právě pískot fanoušikov je hlavným argumentem klubu. <laughs> Zdá se, že některé fanoušiky dávají Pikemu najavost svoju nespokojnosť tým, ako hrá a aj tým, že si počas leta odmieto zniží plat. <laughs> <laughs> Já jsme tam, ale kluci prodávají permanentky a chtěli by snižovat platy hráčům. Uh, samozřejmě je to, je to, je to, je to bulvárna zpráva, ale mě najviac, uh, pobavilo uh, z toho posledného odseku. Barcelona se na druhé straně pokusí presvedčiť hráče, aby odišiel už po této sezóně, hoci zmluv má do roku 2024, práve pískot fanúžikov je hlavným argumentom klubu. Je škoda, že tehdy to... neprodali Ronaldo, že vypískali. <laughs> ty, ty, prostě, proste, klub, měl mal by si o tom niečo vedieť, ako, ja neviem, že to tak, tak tvrdí, je to bulvárna správa, ale přes si tu situáciu. Hmm. klub, si presvedčený, že to, čo robíš, robíš správně že prostě fakt hmm. máš nějakou filozofii nastavené, hej, toto toto. To, to. A potom prídu fanoušikovia, a oni začnou pískat na hráča. A ty si pověš, ty vole, tak oni mají pravdu, vyhodíme ho. <laughs> <laughs> a vlastně ty čemu veríš, Vlastně přestaneš věřit, lebo fanoušikov vypískali. A proč vůbec vypískali jako toho pikého kromě toho, si nechtěl se výkonu, dělat? myslím. Jakože před předváděl nějaký obrovský hrubky, jo. Já ja, jsem ja ten zápas teda celý víkend neviděl lebo som byl preč, ale vraj kvůli výkonu, že ho vypískali. A asi kvůli tomu rozpažovaniu tam v tom zápase predošlom v Lige Majstrov a tak. Hmm. Kvůli výkonom. O ničom jinom neviem. Nic iné som nepostřehl. ale píše mi to vtipné, že fanúšikovia teraz vypískajú Pikeho. Ty vole, predajme ho. Vole, ten Perez, jak vypískali toho Ronska. Ty ho predajme ho, lebo oni ne vole, ho nemajú rýchlo Preč. rýchlo preč. Rýchlo preč. Von s ním. Ty vole. V reálu nikdo nebyl dílek půl roku. Ty vole. <laughs> no, však práve, chápeš. Ty vole to sa mi to vlastne hrozne, hrozne páči. Fanúšikovia chcú, aby odišiel, to tak rýchlo nehodí. No je. Asi. Ešte no ještě teďka. Takže asi tak, no a s tým týždňom platu k tomu sa už vyjadrovať nebudeme. No a čo týka Pikého, tak všetci vieme, že na to už nemá. No jasně, že, jasne, že ne. Jasne. Ale jednoducho, kdo kto tam má hrať, keď sú všetci zranení? Mm. A jednoducho nie je volba. A jednoducho, ako povedal Šavi, Piké je dobrý do kabíny určite, Prostě je to zkusený borec, povyhrával hrozně hodat trofejí, určitě je i nějaký líder kabiny, to bych som mm. jako nespochybňoval a jednoducho, všetci víme, že už na to nemá, ale za mě je jako neuvěřitelná hamba, že ho vypískajú. No a, a další věc, že svoji legende chtějí snižovat plat. To je za mě jako úplnej bullshit. Já bych som tak to tomu platu asi už nechcem jako, ale mi to přijde také, že Kámo, tak... sorry, ale vem si, kolik toho Piqué vyhrál z, z no jasné. Vem si, kolik toho vyhrál celou kariéru, kromě toho úvodu v United, nebo ne úvodu, ale potom, co byl v Akademii, tak byl chvíli v United, byl celou kariéru v Barceloně, vyhrál v obrovský úspěchy, velký trofej tam vyhrál a teď by tady ho budou vyhazovat, že se nechce snížit plat, který mu sám klub dal, to je úplně totální neúcta k tomu hráči. Souhlasím. když se, to úplně, té, nevím jestli stejný nebo horší, to je jedno, jak kámo, když Iker Casillas vbrečel, vole, na tom, uh, na rozluce s Reálem Madrid a on, prostě, prostě se nejšní vysrali, mm -hmm. Že ho měl v píči ten klub. To je, za mě jako úplně, úplně prostě to stejný, že prostě, já nevím, k těm legendám by se směl nějakým způsobem chovat. A teďka, si, no? to premostím na, opět na United, lebo to se mi nálepše jako opisuje se to na Ryana Gigsa. všetci vedeli, že prostě borec nemůže hrát každý zápas. Hmm. Někdy tam šiel, alebo fakt už nemal kto, alebo tam prostě išiel z lavičky, alebo prostě tak dáme mu nějaké minúty, vyhrávalo hmm. sa, hral zle. Například on nehral zle, hej, alebo prostě to byl Gix geniál, ale jednoducho, aj keby hral zle, veci si představit že by ho niekto vypískal v United? To je v žádném případě Tam v životě by ho nevypískali. A teď samozřejmě někdo může říct, oh, Ronaldo je taky legenda a je to neúcta k němu. Je, je jako je rozdíl neposlat tam hráče a vypískat, ho jako fanoušci na stadionu. Že? Nebo Piky ho tam těžně musíš poslat. No, ne, jasně, Piky tam taky nemusíš posílat. A, ani ale... to nemůže mít za zlé. Jo, přesně tak. No. Ale jednoducho vypískat, že... já ja si to nevím představit. No, si představit, aby jsme něho rozpravili iba o United, že by hmm. vypískali Lamparda. A to hrál za ty a dal zígola. že jo. Vy si to představ, že prostě přišel Lemparda, ho vypískali. Hmm. A to, kámo, třeba v té situaci bych to pochopil. Když prostě já třeba, kámo, kdyby, nevím, vole, scholšen na dneska je někam. Jestli pamětám, začal zápas uh, United-Real Madrid, mm -hmm. Ro uh, welcome back Ronaldo, všetci tlízkali, nebo hey, vrátil se Ronaldo do United, a když v se Real Madrid, tlízkali, mm. rozhrála se lopta, druhá prihrávka na Ronalda a všetci bukot. Mm -hmm. <laughs> Dává <laughs> to smysl, nebo nebudeme fani Ronaldovi, když hrál náš mužstvu. No jasně. Ale skončil zápas a všichni ho milovali. Přesně, o to jde. Protože a, a, kdyby hrál v dresu United, tak prostě nevypískáš takového fotbalistu prostě. Nebo ne takového fotbalistu, ale za to, co pro ten klub všechno udělal a že tam strávil. A, Ronaldo víš co, nestrávil celou kariéru, ne? On tam byl pár let, Piqué tam byl fakt celou kariéru. Totálně, to, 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 si nevím představit fakt. Ako nepojem, keby tam mal nějaké útoky, nějaké prehrešky voči tomu klubu. A hlavně on ty ještě, když on byl ten, kdo, kdo loboval za ty hráče, aby si snižovali platy, víš, že on pomáhal ranec tomu klubu. On byl jeden z prvních, kdo si nechal snížit plat. víš, v té době, v té krize. Tak Piqué, byl jeden z těch iniciátorů, který prostě klubu jako pomáhali. A, potom prostě, já nevím, kámo, ještě mně tohle přijde to, totální neúcta a je to ještě extrémní alibismus, když si uvědomíš, že, že potom je většina, nebo ne většina, ale minimálně část těch fanoušků prostě prodávala svoje lístky. Hlavně, že jsou hrdí vole víc než klub. Jo. To, je za mě prostě. A to je prostě Španělsko, tam prostě. To nemusíme, je spadí o Barse. To jisté je real, s tím vypískávaním. No to, je úpl, to, je, to je úplně jedno. To je, to je jedno a to samé. To je prostě absolutní neúcta k hráčům. Absolutní neúcta. Vem si, jak vyhodili Raula prostě. Ta absolutní neúcta jako k těm fotbalistům. Já jako, ne všichni, Někteří tam měli jakoby dobrý rozlučky, ale ale spoustu hráčů, jako reali podle v tom ještě větší extrém jak Barsa. Tam ty hráče úplně jakože vyhazujou, že prostě jo, přesto si hrám, mám tě v píči, mi to jedno. Mm -hmm. Že, že jako tam že tam není vůbec že v ale to už, je je, faktor, ale, jako to už je, ale to už je faktor klub že oni ho vyhodili respektive že jo to, neurobili jo. to skôr a nerozhodli se ale faktor mm. Fánušikové aby jsme měli zohlednit to Víte, faktor klub je mm. druhá věc ale faktor Fánušikové no ja si asi nevím představit že by teraz v německu hrál Tomik Miller rok zle a že by mm. ho fanoušci vypískali mm. že on tam mal pod Kováčem reálně místo když nehral a keby Kovača nevyhodili Tomik Miller už nie je v Bayerně Mníchov. Určitě 100%. To je jednoducho byl fakt. To hmm. se Tomik nehrál pod Kovačem. A ty si věš představí, že teraz aj keby ten Tomik hrál zle pod tím Kovačem. Já už to nepamatám, či hrál zle, pro mňa nehrál zle, ale hmm. aj keby hrál zle. Já ja myslím, že tam měl špatný období. Jo, možno mal, ale Vješ si představit, že by ho fanoušička vypískali, alebo že by Basti ho vypískali, alebo Filipa, ale v Bayernu Mníchov. Úlet. Úlet úplnej. Nerealný prostě. Nereal, alebo Nojera, že by teraz vypískali Nojera? Hmm. No chance no. No, no chance, no, že by ho vypískali. Kamo i Lewandowski mu tleskali a to si vyslovně vybrečil odchod. No jsem ne... byl na stadionu, když se, když se, vrátil a prostě mu tleskali. Prostě, decít, můžu, si, se na něho ponadávat, můžu povedat, že nemal odísť, že teraz bude hrát iba Evropskou ligu, můžu si z něho robiť srandu alebo hmm. něčo, ale já si nevím představit, že by, a to Lewandowski odišel z klubu, už nebyl súčasťou klubu, ale se si ja. nevím představit, že by teraz Noer dostal nějaké lacné góly, alebo že začal by chytat zle, hmm. že by ho vypískali. To, to mi to přijde úplně nereálný. No. Já, já možná by boli hlasy, že ty vole, nech sedí, alebo něco, ale že by po ňom pískali. Hmm. Pískali by po něm, kdyby mal nějaké blbé vyjadrenia, že mě jsou fanoušky ukradnutý, alebo něco také. Nepovím pol slova, ale len takto, že teraz, za ja nevím, Borec má zlý zápas, Ako důfám, a za mě že Piqué... to je fakt spojený s tím snížením těch platů. Že, Ako důfám, že, vyšli že ty zprávy s tím platem. Zase. Ako je možno... Dúfam, že Pike nič nepovedal. Já ja jsem fakt nič nezastihol. Že hmm. se teda, ak něčo Pike nějak útočil na klub fanoušiků a potom ho vypískali. potom jsem s tím OK. Nic jsem také teda nezaregistroval, že by tam něco urobil on zlé voči tým fanoušikům hmm. alebo klubu. A to je fakt iba o tých výkonoch, tak je to nereálné, tak je to jednak neúctivé, neslušné, lebo Všichni víme, že Pike by tam za jiných okolností nehral. Mm. A kdyby tam nehral pike, tak by tam hral možno někdo jiný, ještě možno horší. Je to A tak, viem, ne. že někdo povie, že mal by hrať nějaký mladík, ale ten mladík na to zřejmě nemá. Mm. Je to tak, pojďme dál. Uh, Gerard out. Vedení klubu po čtvrté prohře 0-3 s Fulhamem v anglické lize kvůli špatným výsledkům odvolalo Gerarda. Gerard vydržel na lavice birminghamského klubu necelý rok. Někdejší kouč Rangers se Aston Villa ujal v loni v listopadu a v minulém ročníku jí dovedl ke 14. místu. V probíhající sezóně se však týmu nedaří se Stevem se v 11 kolech Aston Villa pouze dvakrát vyhrála a se ziskem 9 bodů jí patřila 17. místo těsně nad sestupovým pásmem. Po vyhazovu přišla výhra 4-0 a posun na 14. místo. Vedný zatím nástupce bývalého kapitána Liverpoolu i anglické reprezentace nejmenovalo. Podle médií je favoritem na uvolněnou pozici nejdější trenér Southampton, Tottenhamu a Paříže Mauricio Početino, který už to vlastně ne, že odmítl úplně oficiálně, ale Fabricio říkal, že... že? Uh, jo, jo, Fabricio říkal tam, že početino se chce vrátit jako do top klubu. Mm -hmm. Ale nebylo to vyložené, že by odmítl Aston Villu, ale že, že, tam, že tam bylo, že Početino, když se prostě vrátí, takže chce, chce si počkat na velký klub. Uh, tak a, sice... nebo po mistrovství světa. Tak Početino nějaký, jakože nějakou díru světa v Péžení urobil. Ale pojďme si, zase v PSG neurobili děru do světa ani jiný trénery. Přesně tak, ani za mě... Tuchel, že třeba. A takže... A Tuchel byl finále, aspoň Ligy Maestro, no, zas. Mm. No, aby se boli féroví. Čiže tak Tuchel finále, no. Početino asi nějak ne, ale stále si nemyslím, že by Početino mal jít do klubu jako Aston Villa. Nič o, proti ambíciám Aston Villa, ale já ja bych som si počítal byl představit jako například budouceho manažera Newcastle, ak by teda Edimu nešlo, že jo. prevezme minimálně klub s obrovskými ambíciami. Mm. alebo si viem predstaviť početí ako fakt manažera nějakého velkého klubu. Úprimně, mm. nevím, jak je na tom početíno s Taliančinou, ale proč by Početino nemohli jít do Juventusu? Už keď máme robiť fakt mm. prestavbu konečně a dať manažerovi čas, mm -hmm. tak dáme Početino do Juventusu. Hmm. Ako čo by byl horší jako Allegri? V prestavube? Není no, nikdo to, to, horší jako no, Allegri To, to, <laughs> to určitě ne no. Stejně tak uh, Interpotencionálně, že jo? Čiže já ja vím, že teraz Početino byl kritizovaný Asi byl správně, na druhý straně má fakt Náročnou úlohu tých troch dať dokopy Nehral dobrý fotbal, to je tiež podstatné Vypadal z Realu Madrid Za toho a kritizovat nemůžeme, lebo to by se potom mohli kritizovat každého hmm. Počnout z Realu Madrid a kým ještě? Liverpoolu? O to Liverpool vo v finále, City bylo, a kdo to byl v čtvrtfinále? Já nevím, kámo, teďka už to nevím. Chelsea! Tu. Chelsea. Chelsea to, bylo, Chelsea to myslím nebyla. Chelsea. Bylo to Chelsea? Já si myslím, že ne, ale nejsem o tom přesvědčený. Jo, Chelsea, ne, určitě, jo? Chelsea čtvrtfinále, rozhodně, okay. rozhodně ano. Okay. Čiže to by se teda kritizovat každého, čiže početí na hejt asi zas, no hate, kritika zasloužená, ale stále si nemyslím, že po neúspěšném angažmá v PSG by sme mali teraz posunúť početí na, úroveň manažera Aston Villa. To za mě taky určite ne. No. To je byl jako tím. totálny že nezmysel. A byť mm. to tiež ne, nevezmem. Jo, úplně s tím taky souhlasím. To sa úplne odstavíš na druhou kolej. To jo. volíš čakať na Taliansko. Nějaké zajímavé Taliansko? A hlavně on může počkat na repre, on klidně může dostat Argentínu po mistrovství seta. můžeš počkat na repre, můžeš počkat na klub v Anglicku. Mm, Proč ne? Jo, souhlasím. Ale hlavně nepotřebuje teďka, může prostě si počkat víš do konce sezóny a vzít někoho v létě. Na, na, no na, co spěchat, není na co spěchat. Jednoducho, nedávajme počet na po neúspěšnom angažmá v PSG, po tom, čo vypadol v osem finále s Real Madrid a potom, tom, čo nedokázal hrať nějaký extra futbal s, s PSG na úroveň manažera Aston Villa. Ako to mi príde brutálne, akože hmm. také cest trošku, no. Jo, to souhlasím. A co se týče Gerarda, tak jako by neuspěl tam a je vidět, že to, že seš bývalý hráč, i když seš legenda, tak, tak ti prostě nezaručuje to, že budeš nutně muset být úspěšný. Já neříkám, že Gerard nikdy nebude úspěšný jako trenér, ale jako vlastně dalo by se říct, že tam prostě vyhořou v té Aston Villa. Vůbec nesplnilo to, co se od něj očekávalo. že víš, že ambice Aston Villa byly určitě mnohem vyšší. Tak ambice Aston Villa s tím, kolko utrácají, jsou na top 10. No právě. To jsou fakty. A to, fakty. to, to prostě jako tam nebylo, že jo? takže tam prostě jako by Gerard vyhořel a uvidíme teďka, jaký bude jeho, jako určitě to není pro něj konec jako trenerský kariéry, to je samozřejmě nesmysl, to prostě to se ti stane, že ti nevýjde trenerský angaž, má určitě, dostane další šanci v Premier League. Otázka je, kde to teďka bude. Či to bude v Premier League? Myslíš si, že ne? Já si myslím, že jako by v Premier League, že ještě jako dostane šance, ale že to bude nějaký menší tým. Jako víš, že to nebude tým s ambicema prostě na top ten, ale, ale ve stylu, něco ve stylu... Nottingham. To ne, ale spíš je Crystal Palace třeba. Víš, že tam, kde dostal šanci, třeba Vejda. Mhm. Mm víš, něco na, ten, na tenhle styl, že když skončíš 13., tak je to úspěch. Myslím, no, teoreticky. Jak na tom Vejra teraz. Nevím, je, 12. No, nevím, jak je na tom plus minus něco takový. No, tam jsou 12. no, ale to jako je jedno, prostě tam máš plus minus bod od cestupu, že jo. Ako nevidím teraz nějaký tým v Premier League, by mal nejako... Keď teda Nottingham nechce vyhodiť toho manažera Kupra, uh, Wolves, mm. Leeds, Jesseho Marša možno vyhodí, ale nevidím Gerarda ako manažera pre Leeds. West Ham mm. sice je dole, ale, ale nie. Mm. Leicester už majú teraz dvě výhry, už pôjdu zase hore, klasicky asi. A mm. A Southampton na tieto mužstva už od Southamptonu vyššie nemajú pre mě dôvod niekoho meniť. To je ono zatím teda. Minimálně zatím ne, no. Takže já momentálně nevidím přístup pro Gerarda jako premiérník. No tak momentálně ne, ale to neznamená, že musí jako v letošní sezóně, nebo víš, že taky může se stát, že prostě od, od nový sezóny, nebo víš, že v závěru sezóny někoho prostě převezme. Já jsem tajně doufal, že prostě toho Rodgersa vyhoga z toho Lestru a že do Aston Villion. Rogers. Rogers, ano Rogers, mm -hmm. to jsem už premostil na Rodgersa. Jo. Lebo Rodgers v Lestri fakt pro mě trpí je nákupný a souhlasnými hráči. Souhlasím. za mě je taky velmi dobrý trenér. Jako. A v Aston tam má ty peněz, že <laughs> by si veděl koupit ty hráčů Právě. <laughs> no. Věděl bys pro mě s tím ústom robit. Čiže stále doufám, hmm. že toho rodiče se vyhodí a že půjde do té Aston hmm. A nebo třeba po, um, teoreticky, kdyby oni Aston Villa měla zájem, tak třeba by, myslíš, že by chtěl odejít, nebo ne? Z Lestru není. Hmm. Lebo konec konců Od... jsou to mostva, hmm. které by se mali pohybovat na rovnakých priečkách. Hoci Aston Billa no. posilňuje, Leicester hmm. neposilňuje, ale stále jsou to týmy vyrovnané. Ale zas v Aston Billa určite určitě mu ukázali ambíciu aspoň. V Leicesteru na tu ambiciu mu... neukazují. Tam prostě no stále závodí Jamie Vardy a stále je tam nejlepší. Když trošku <laughs> predstrelím, hej. Stan dává Red Bulli při zápase. Asi tak. No. Cením. Neymar a politika. <laughs> Velko to samozřejmě musí být tvoje téma. Neymar venuje svůj prvý gól na nadcházejících majstrovstvách světa v Katare prezidentovi juhu krajiny Bolsonarovi. Svoju podporu politikovi oznámil týden před druhým kolom prezidentských volb v Brazílii 30. novembra, kterých kandiduje aj současný prezident. Prvý gól s dvomi rukami uvedol Neymar na Instagrame, přičem odkazoval na číslo 22, právě s ním Bolsonaro vo volbách kandiduje. Útočník podporuje Bolsonara dlhodobo a v minulosti uvedl že príjom politik stál v najťažších chvíľach jeho života. Neymar pravdepodobne narážal na obvinenie zo so znásilnění, které súd zamietol v júni. Bolsonaro vyhlásil ešte v roku 2019, že je presvedčený o Neymarovej nevine. Na najnovší prejav podpory reagoval aj protikandidát prezidenta Luis da Silva. Ten zo so smiechom uvedol, že futbalista... Z... <laughs> či, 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 dá se s ním tomu, co tam je. Ten so směchom uviedol, že futbalista zrejme nechce čeliť daňovým podvodom, kterému Bolsonaro odpustil. Tak to už... <laughs> no, už do toho nevidím, a nie som žiadny expert ani znalec na brazilskú politiku. Taky ne. Já len viem, Jméno že... Meno Bolsonaro slyším poprvý. Ja taktiež, priznám sa. Já len prostě viem, že v lete v... V... taká príhoda, len storka, v letě v USA jsem mm. měl kámošov, dvoch z Brazílie, mm. Joao Viktor. Oni boli v Brazílii jako, jako mladí chlapci. To byli dva nebo to bylo jedno jméno? Joao ménu? a Joao... Viktor, Ako dvoch kamošov. No, okay. Joao a Viktor, nebyli A Oni tam boli v Brazílii, Joao bo starší, Viktor, možná 9 rokov, když byli mladí chlapci. Potom mm -hmm. odišli ce Taliansko, koreně, alebo nějaké, alebo americké, prostě do USA, to je jedno, odišli mm -hmm. do USA a rozprávali mi, že jednoducho tam to je akože mega ťažké, ako to víme, hej. On tak mm -hmm. vravím, že uh, Brazília asi nie je nejaká úplne ideálna krajina. Čím som sa premosti právě tomu, že ak by nejaký pán Bolsonaro pomáhal Neymarovi s nějakými daňovými vecami, alebo a možno aj s týmito obvineniami, na úkor mm -hmm. toho, že dobré, ty ma podporíš a já toto dám pod koberček, mě by to v dnešním světě nějakou neprekvapilo, čím samozřejmě nechcem povedať, že je nějaký násilník alebo daňový podvodník, mm -hmm. jenom chci povedat, že víme, jaká je situace v Brazílii, že tam to prostě je jednak nebezpečné, čo vím i od chlapcov, víme to i to všeobecně zo světa, takéto věci jako korupcia, násilie, jednoducho v Brazílii sa dějí, čiže nechci nechcem hovorit, že teraz Neymar niečo je, alebo nie je, ale na jedné straně to je tak dáva zmysel. Mm -hmm. Ty urobíš toto, ale potom pověš jo, já volím 22. Služba ja. za službu. Ale vravím, Asi nechcem jo, ale jako nevidíme do toho, já si do té politiky míchat jako nechci, to je velká parketa. Ale tak nedává, jaký to zmysel. <laughs> Teoreticky je to možný to a teoreticky tím, to tak vůbec být nemusí, nemusí prostě, ja len jenom to je člověk, který mu pomohl. Mo, Možná mu pomohl fakt tak, že prostě fakt byl ten Neymar akože, uh, nevinný. Nev, čomu aj, nevinný čomu, a on mu pomohl to prostě dokázat. On, on, on no, mu to, to pomohl prostě, dokázat a Neymar mu za to prostě pomáhá a robí v úzokách kampaň. To může být takto. Já tak. vím, je to těžko povedať uh, takže asi to k tomu. Může to být vzděký kampaň, může to být fakt za vzděký, ale že fakt se něco dělalo s tými daňami, alebo něčím a fakt tam mm. něčo se... Sa... Já si myslím, že, že jako fotbalisti vědomně na daních prostě... Skôr ty ne... ekonomové, ano. Přesně tak, já si nemyslím, a že... Ale o to zrobí chcete ekonóma, ekonoma, hej? Keď agenta mu robí o co? No právě, to bude zase nějaký strajda. A jeho o co? No tak o něm natočíme film, kde, kde ho zajtuju já. <laughs> A oh, no to je super marketing, to dáme, pojďme kluci, marketingová agentura, potřebujeme. Jsme no, výborní. ale nechcete ještě nějaký fotbalisti, aby jsme se starali o to, takže, o Takže nechcem se nějak hmm. takto, ale chcem k tomu podat právě jednu myšlienku, která se dosší slovenskými médiami, že politika a šport se nemají měšat a že se neměšají, je to totálna pičovina. A to jsem ostrý v tomto smere. Politika a šport se vždycky měšali. Dovidenia. Asi jo, ale já upřímně ty vole určitě nebudu míchat politiku do toho. Pokud se nebude dít něco ve stylu, že um, ve stylu, že se něco nějakým rasám nebo lidem zakazuje, tak to jestli volí jeden nebo druhé je mi úplně uprdelé, tě tam kdo chce. Stejně jo, si chce každý nahrábat pro sebe, takže takže má v píči že Jednoducho sport a politika by se možno v ideálnom světě nemali nějakou ale vždy se měšali. Jo, to jo to ale nějaký... za mě by se to tam vždy... nějak míchat nemělo, pokud to není nějaký problém toho, že se někdo utlačuje nebo nějaký vz... věci na hraně zákona, tak za mě by se to prostě míchat nemělo, to, to je můj point. No možná nemalo, ale vždycky to tak bylo, vždycky to tak bude jo, to jo. a můžeme, či nevím, aký, na tu máte názor, co možná jako já aspoň, který je taký, že normální a jednoducho i pravdivý, či se to po někomu páčí, alebo ne. Někdo tvrdí, že sa to nemalo miešať, bla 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 A potom vidíte, ako napríklad v Rusku hokej slúži vyslovene ako nejaká propaganda ruskej agresie. Robia si tam zetka s hokejistou, propagujú všetky tieto veci. Čiže vravím, v ideálnom svete politika šport nie, ale častokrát je šport prostě iba propagandou nejakého režimu, niečoho, nejakého politika a podobne. Čiže hmm. aj za Hitlera jednoducho, keď sa pozriete na logo Bayernu Mníchov, tak se pozrite ako vyzeralo logo Bayernu Mníchov počas druhé světové vojny odporúčam napríklad mm. alebo mm. v minulosti som robil uh, vlastne článok ono to nebylo nějak dokázané ale riešilo se to že vlastne že či bol Hitler fanúšikom šálke nebo mm -hmm. šálke bolo právě počas vojny jakože, myslím, že to bylo šálke teda důfám, že som sa už nepomýlil už to bylo pár roků dozadu že boli brutálně úspešní Mm -hmm. Právě počas druhé světové vojny, víš, jakože... jakože <laughs> se do toho, nebo měšali se do toho, víš? Mm. Vždy se politika za sportu měšala a jednoducho vidíme to... A tak to už není politika, to je korupce, že jo? Nie, tak to byla. Po... a jestli tak... to udělal politik nebo mafián? Tak to byla politika, jako... nebo ne... i ten Bayern mal to logo to fašistické, nacistické, alebo jako se tomu rozhodl. To, to, je prostě to jo, nejakej, to jo, no. nějaká nebo a už ta, ta, to měši. Takhle, jako, míchá se to, ale nemělo by za mě. Nemalo, ale je to tak. Jo, prostě ale vidíme neměl. aj Rashford využívá svoju sportovní moc na to, aby se miešal do politiky. Ako do hmm. politiky on, vo všeobecnosti my se že politik pomáhá deťom, ale jednoducho hmm. tlačí tlačil na toho Borisa Johnsona, na ty jedla zdarma a všetko a využíval sportovou moc, sportovou slávu a sportový vplyv na to, aby něčeho... A otázka, prasadil. využíval sportovní slávu nebo to, že je celebrita? Podle mě to, jestli seš celebrita televizní nebo sportovní, už je jedno, je to seš celebrita, která má moc. Jasné. Ale tu Víš, moc jako dostal že... skrz sport to dostal, ale. A v je, finále to je to sportovec, čiže opět měšáme sport s politikou, či ne? Jako jo, jo, ale jako máš pravdu, ale kdyby to udělal prostě někdo jiný a nebyl by to sportovec, tak by to nemělo menší úspěch. Někdo stejně uh, stejn, se stejným dosahem jako Rashford, takhle abych byl přesný. Já, roz, jako já rozumím nějaká já vím, že vždycky jednoducho ten sport se jednoducho. Bol součástí prostě nějaké politiky. Jo, to byl, byl. byl. Bude jako a... byl, ale já s tím nesouhlasím, že by měl být. Ale souhlasím, že byl. A je. A bude. Taky. Ale neměl by. Uh, Inter Milan. Generální ředitel uh, s, agenty Miliana, uh, s agenty Milana Škriniára se setkáme po zápase s Viktorí Plzeň. Existuje šance, že se dohodneme na nové smlouvě. Škriniář je špičkový soubor. <laughs> jo. Jo, ale já jsem Škriniáře přesunul právě do Hero Hero. Aha, OK. A v tom mojom súbore je to právě iba ta čas o Lukakuovi, že jdu správy. A jo, ok, okay už mám otevřený novej, okay. uh, spekulace o tom, že smlouva o hostování Romela a Lukaku bude v lednu ukončena, jsou 100% nepravdivé sezóny do hry v Interu. Tak on je teďka zraněný, že o Lukaku? Jo, ale myslím, že se vrác, vrací, alebo vrátil do tréninku. Uh -huh. A vlastně tam jdou ty reči, že jednak jsem zachytil reči, že vraj se to má zrušit, to je vlastně tato zpráva, a jednak jsem zachytil reči, že vraj se to má prodloužit ještě o rok. Jo, to říkal Fabricio, no. Takže teda jsem taky z toho hotový. Že... Ja, jako oni, oni na, net, na netu běželi spekulace, že by se to hostování mělo zrušit a Fabricio to vyvrátil s tím, že to hostování uh, by se, pokud se by bude dařit, tak by se mělo prodloužit o další rok. Mm -hmm. No takhle to řekl Fabricio aspoň. On nakonec půjde za 20 milionů z tej Chelsea, kámo. Jo, půjde za něco takového. no. To bude směšná částka, úplně. Souhlasím bude to směšná částka, protože už taky mu bude 30, že jo, to už nebude žádná velká ta. A už také ta tato. nálepka, že stal 120 milionů se už něco vytratí. Jo, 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 jo. jo. už to, bude už prostě jo, bude zapomenutý. Zapomenuté a už se ho aspoň ty vole, víš. Jo, a pro jo, dostaneme za ní aspoň 20. No, asi je to je stejný jako Kepa, kámo. Teď teďka samozřejmě má formu, je to něco jiného, ale kdyby Kepa před sezónou odešel za 20, tak by nikdo nic neřekl. Jo. Úplně v klidu. Úplně v klidu. A, a teďka som chytá skvěle, jako jenom tak. Jo, Mim... no, že by to nebylo, že teraz hejtuješ kepu. Ne, Ježiši Kriste, to teď Polišiča, Potom je polišiča, ktorý teraz drtí dva zápasy. Ne, Jó, si, čakáme. Yes. Prodejte Sterlinga, ty vole, na co jste ho brali. <laughs> Pulišič, konečně po no, rokoch, ne, kdy, Sterling mu zabíral místo celý rok, ty vole, O dva měsíce neskôr. Ty vole, ten Pulišič už nechodíte konečně. <laughs> Pulišič, jste před... Letním přestupákom. Životná forma. Ne, nepredávajme ho, predajme radši Sterlinga. <laughs> Pulišič v septembri. Na zrapíču. Ty vole, do píče, už ho predajme. Ale medzi tým samozrejme Pulišič už predlží kontrakt o 5 rokov. Yes, univerzál, ty vole. Doživotná zmluva. Yes. <laughs> Kluk za... Poď, poď, Brazília, Argentína. Brazília, Argentína. Favorit na MS. A Brazília robí na dojem. Je super favorit. uvedl v rozhovore Ronaldo. Zrejme teda ten brazilský, ten skutočný, ako sa hovorí. <laughs> to byl joke tak ani o způsob lebo Ronaldo druhý je neskutečný nejde yes, ani, ani tak o způsob ale skôr o to kolik máme talentovaných hráčů Brazília je jednoducho Brazília vždy bude favoritom o, tak vždy, nevím <laughs> jako před čtyřmi roky byla to Brazília s tím Fredom v útoku ty vičo. tak co je, hele, co je jako tvůj důvod, proč Brazílie vyhraje? No, prostě Brazílie, prostě Brazílie, prostě spoustu Brazílie, talentu a ono prostě je důležité, abys tam měl talenty. Není důležité, abys měl dobrý tým, prostě talenti, když jsou mladý, tak to je úplně něco jiného. No, prostě je do budoucna jsi silný, takže teďka musíš vyhrát. Je to tak. to tak, prostě jsi to talentovaný a je to Brazílie, vždycky Brazílie. Prostě robíš. Robíš favoritou na Premier League a Manchester United je prostě jednoducho Manchester United, oni byli kdysi dobrý a teď budou dobrý. Veš. Jo, kolikrát to vyhráli. Kolikrát to vyhráli, musíš jich hodit mezi favoritou. Brazília, ne. Brazília je jednoducho Brazília a ty jsou nejasí, favorití okamžitě. <laughs> Okrem Brazílie před nadchádzajícím šampionátem však zaujali i jiné týmy. Vyklad jsem niekoľko dynamických, agresívnych a fyzicky silných evropských mustěv, ktoré sú takticky veľmi vyso vysoké. Do okruhu favoritů radí aj úhlavného rivala Brazílie Argentínu. Treba si dať na ňu pozor. No, <laughs> je na, už, a ten Leoš na mě. Je, je už 35 zápasov v sérii nezdolaná. Jo, je nezdolaná. No a Brazília je jednoducho Brazília. Vždy no, bude Argentina, Argentina. <laughs> je jednoducho Argentína, vždy je, je. bude favoritom. Jsi neviděl toho Diego Maradonu, jak tam tehdy dribloval? <laughs> <laughs> a, nie, ale já souhlasím s tím, že Brazílie je jako Brazília. A já jim fakt toho roku aj nějako, asi aj fandím Brazílii. Jako Brazílie má fakt extrémně silný tým. a to tím, nominuje? že Brazílie je Brazílie. Otázka, koho To je velká otázka zároveň i jak budou hrát. Já jsem na to fakt zvědavý, protože Neymar má výbornou formu. Vinicius má životní formu. Jo. A oba dva hrajou vlevo. A to je fakt stejný post, že bude hrát Neymar na desítce. Je to možné. Je to možné, že bude hrát Neymar na desítce a dovedu si to představit osobně, abych to tak asi udělal, že bych hrál Neymara, Neymara na desítce a Kasem, Kasemiro. Je tam jenom Fred, nebo ty vole je tam ještě? Ako je tam asi, tam? asi Paketa, bude v nominaci. Bude tam Ale asi, ten je moc ofenzivní. Bude tam asi Fabinho. Hmm, ale prostě Kasem, moc... na to, ako hrají posledné sezóny. To alebo... asi fakt bude hrát Kasem Fred, Fred, No, protože mi tam potřebují někoho běhavého a zároveň kdo umí i bránit. no? Jo. A jestli budou mít v ofenzívě prostě hráče jako je Viny, Neymar, uh, nevím, kdo bude tam na To je otázka, toku, lebo asi. myslím si, a která stále paměť neklame, v poslední nominaci Brazílie chýbal i hmm. aj Martinelli, aj Gabriel Jesus. Jo, to vím, to vím. I, i ten, i, i, Gabriel Stopper. A například v moje ideální zostave Tyto hráči jsou tam hmm. minimálně teda na lavičce. Jo, to určitě tak na lavičce jednoznačně. Otázka je si Martinelli zprava je to ideální v základu, ale na lavičce zleva 100% jako. Ale stále můžeš dát ty vole Gabrila, že se to napravo To zase není až taký problém. To není, no. A koho by zral ty, kdo by byl tvoje jednička v útoku Brazílie? Koho tam oni mají, <laughs> nevím. No však Jesus, jako já upřímně bych hrál právě Jesusa. Je tam že... Máš tam Firmino, který má dobrou formu? Je tam Firmino, je tam Jesus. Protože podle mě ještě na někoho zapomínáme. Je tam Rodrigo, který může hrát zpráva teoreticky. Ty vole, jako na, asi na lavičku OK, ale určitě nebude v základu přece. Koho tam ještě mají do ofenzivy? Asi už no a je tam, je tam Antony ještě z na křídlo, že jo? No, to je typické právě křídlo. No jasně, no. No já bych jsem zobral asi všetkých týchto. <laughs> já asi taky, tak jako by máš, potřeš prostě na, máš tam kolik a ještě někoho na desítku a pak je tam může být jako náhradník na desítku, že jo. Ale zase na desítku vy Firmina. i firmy A mi se je celkově ten páči, ten, ten pojem, že jednoducho máš tam napríklad že Jezu dajme tomu správa, alebo Antony správa, mm -hmm. Gabriel v útoku, mm -hmm. Neymar a zrejme ke ten viny. Ale když mm -hmm. se tak reálně vezmeš, každý hráč může v všade, a jednoducho v nejakom ideálnom světě povedzme Pepa Guardiola alebo někoho, by mm -hmm. z toho mužstva urobil neuvěřitelný stroj. Totálno. Lebo prostě to je fakt, ten Gabi, oni si vedia měnit pozice, vedia tam urobiť yeah. chaos. Jednoducho, ta ofenzíva je fakt našlapaná. Pozerám, kdo byl v nominácii. Mm -hmm. Byl tam Pedro, nějaký útočník z Flamenga. OK. Bol tam... Píč, vzít toho Jesusa, to je fakt Magor. Byl tam Kuňa z Atletika Madrid. Je píče, no. Uh, Firmino Richarlison, Rafinha. A jo, na Rafinu jsme zapomněli, Rod... že ra, ra, Rafinha, Rafinha s Antonem prostě napravo, no. Jako jeden z nich prostě. No. Respektive jeden základ do druhý na lavičce. To máš Rafinha Antony vpravo, Vinicius Martinelli vlevo, Jesus Firmino v útoku a Neymar Paketa na desíce. Jako víš, že, že prostě základ plus... No ale film o... jenom například poslední nominací nebyl ani. Hmm. Nebyl, sorry, byl tam, ale nebyl tam právě ten Jezus za ten Martinelli. Byl tam právě hmm. ten Pedro a kuňa. No, tak teoreticky tam prostě místo Chesusem. A za mě je to píčovina, aby tam byl kuňa, vole, místo Chesuse. To je, to, jako samozřejmě může tam být. viděli jsme, že prostě Francie taky nepovolávala dlouhodobě Žiruda a žiru Benzemu. Za mě je tohle prostě blbost, za mě Chesus je absolutně jiný ne, než Kuňa. Jak Kuňa tam podle mě může být jako druhý útočník, že je prostě typologicky jiný? Typologicky jiný, no. S tím to dokážu pochopit, že by tam byl, abych chtěl mít dva typologicky jiný, že by byl třeba Chesus Kuňa a potom uh, Firmino by byl jako uh, Zanimara na desítku. Mm -hmm. to Si dovedu jakoby představit, ale představa, že by nepovolal se nebo ale mi přijde jako úplná šílenost. jako za mě těž. a, jako těžký nesmysl fakt blbost, úplná. Jako. Ale zase povedme si upřímně, jako, že je tam pretlak, ten Martinelli pro mě nepůjde teda. Jako Martinelli je dost možný, že ne, protože tam uh, vidím, vidím tu věc, že prostě... Je tam veda hráčů. No, je tam viny a může tam, a když nebude hrát viny, tak by asi vlevo hrál Neymar a na desítku by se přesunul někdo jiný. Takže je dost možný, že, že prostě ten Martinelli nepůjde. Za mě osobně by 100% jel Martinelli. Určitě jako. A ta fakt, ta uh, repre Brazílie je brutální na té ofenzíve. S tým stredom, dajme tomu Fred, Fabinho, Casemiro, Paketa. a keď Paqueta je ofenzivnější, je to podle mě celkom solidné. Uh, stopery máme tam Silva, Bremer, Militao, Marquinhos. To je hodně top. Jo, to je brutální. Brankari, Alisson, je, je tam ještě Gabriel, ale ten nepojede. To nepojede. Uh, a teda nikdo nezraní. Branké, Allison Ederson. A <laughs> potom vlastně ostávají krajiny Beci. Tam je to trošku slabšie, ale zase na druhé straně ten tým je fakt, akože má hodně velkou ofenzívnu kvalitu a jednoducho každé, každé repre má nějaké chyby. Je tu nominovaný Danilo, Teles a Renan Lodi. Danilo no. upřímně úprimne akože patrí k tomu aktuálně k tomu najlepšiemu v Juventuse, alebo minimálne aspoň to hráč, ktorý tam fakt bojuje a keď tam mm. bude mať pred sebou prostě tých ofenzívnych retardov, tak je to jednoducho asi nám tam vadí, až tak nebude a možno tomu týmu pridá nějakou stabilitu, Jo. Čiže to by som nejako nehrotil linebacker. Tie sa tam hodí ten teles lody, Asi to nebude úplně jazda, ale nebude hmm. to asi úplný že průser No, asi budou to jako největší slabiny ty krajní věci to 100%, ale nebude to úplně že Zajímavé teda, když Danilo odvede prácu dozadu, tak to bude úplně že dokonalé. Že to bude stačit. Jo, to, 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 se shodnem, ale ten levej back, tam nemůžeš mít dva defenzivní backy, nebo můžeš, ale není to ideální. Zvlášť, když už máš takhle defenzivní střed Tak máš tam Telesa s Lodin, to zase nesu, jakože... Uh... No, ale tak jako kámo T.S. to je prostě bude, ručník, že jo? Jo. Ten jako, tomu uteče i Kerek, tyvo. Ale ten tým je fakt jakože velmi, velmi kvalitní a ta Jo, jo, na... fakt tým Brazílie je extrémně. A je tam somný. ještě Richarlison, který jsme zabudli, A ten je těž typologicky, jakože jiný hráč. A kámo, ale kde by jako... Podle mě no, Richard, to... bol. no já vím, ale on je tam místo Jesus a nemá tam co dělat. No, já bych som nedal, že na úklad. V životě bych nedal Richard Lissonevi přednost před, před, Chesusem. To je za mě jako no, prostě úlet, takže... Ale Brazília prostě je favorit a já se přiznám, že jo, já jim jako budem fandit, lebo mě se ten tým... Já asi Bra... taky, já mám Brazílii obecně rád, je to takový národ, který, no, Brazílii je cool. Ale ten tým je teraz takový fakt ta ofenzíva, kámo, to je prostě... Jo, Neymar bych to přál hrozně. No tak já by jsem to zrovna nepřijal. Já jo, já ho mám rád. Je to sice takový kár, ale mám ho rád. Jo, ale celkovo prostě... Když se pozdě tu Brazílii, tak já jsem ho vždycky... Z... Vím, že to teda vidím takový úplně retardovaně, z... hey, ale já keď si vzpomínám, když jsem byl malý chlapec, mm -hmm. tak prostě Brazília 2002, 2006, oni mali ty žluté dresy a nucho... <laughs> Fakt tam byli taky ty hráči, na který se těšil. Posledně byl yeah. tam ten Kaká, byl tam Henten, byl tam 2020 Ronaldinho. No, Ronaldinho. A to by taky hračičky prostě bavili a mali mm. taky ty žlté dresy. Mm. A teraz potom byla ta éra toho, že hrál tam ten Fred, či jako se volal v útoku. Mm. A ty minulé roky má fakt ta Brazília nebavila, aj ten tým se mi, mi nepáčil. A teraz s týmito šikovnými hráčmi, jako je právě ten Neymar, jako je ten Vini, a myšlenka, že tam bude ještě ten Rodrigo, Jesus, Firmino a ty další hráči, je tak, že jako se mi taký ten, ten dětský vibe tej zábavnej Brazílie vrátil s tými žltými dresmi. Mm -hmm. A prostě já fakt Brazílii fandím. Jo, souhlasím, souhlasím s tím. Souhlasím prostě s tím. Brazíla byla vždycky nějaká, nějaká zábava, technika, že nás to jednoducho bavilo. Jo, a zároveň je tam ten Casemiro uprostřed hřiště, který to bude čistit. Ano, čo je, je dost podstatné a jednoducho mm -hmm a on bude stát in Brazilsky, ale či Barcelona, Brazílie, mm. ale vím, že to vždycky to malo být takové, že ta ofenzíva nás nějakou baví. Mm. Tak já ja, teraz mi to tak nějakou i dokopí, že prostě, mm. že ty hráči v těch žlutých dresoch prostě nás budou motat a všetkých tam, všetci budeme z toho v prdeli. Jo. Takže já jsem tým Brazília. Jo, asi jako já primárně jako faním portugalcům, že jo, jak vždycky, ale Brazílie je asi takovej můj. když já budu dost přát i Argentine, kvůli Lisandrove, že jo. Jeho ja, ja, ja jsem si fakt zamiloval, takže jako já nevím, jestli... Asi ale zase Brazília, já to mám podobně jak ty, já taky vyrůstal na Brazílii, takže asi druhý oblíbený Brazílie a třetí Argentina, no, pro mě. Já mm, jsem ja vždycky taky, že uh, tým anglického vždycky budem pičovat. A budem určitě mm. tým anglický. To je vlastně pravda, já ja jsem zapomněl na Anglán ještě. Že no. Já ja tým angličanům budem vždycky přiját. hoci mm. nemyslím si, že to zrobí, ale budem jim přiját. že já ja jsem taky, že Anglicko, mm. brazília Brazílie budou asi moje, moje mm. týmy. Ale já ja jsem zase, já jsem dost taký, že si vždycky najdeme nějakého favorita behom turnaja. Jo, a kdo nap... prostě bude hrát ano. dobře. No. A například mm. fakt, jednoducho, minulého roku si to ty Taliani, na týmech z tak Evropy zasloužili oni a já jsem prostě fakt, oni hali brutální fotbal, hrali, mm -hmm. hrali krásný, zasloužili si to. Takže já jsem v té části, hoci v finále, bylo také, že jsem tam Angličania, byl jsem taky, že... Ty Taliany si to kurva zaslouží. Já ja jsem byl vlastně do finále, dá se povedať. Vo finále jsem už byl taký, že nech to vyhrají možná ty Angličania, ale mm -hmm. byl jsem tým Taliansko skoro celé euro. Lebo fakt ten, ten Kiesa, Lokateli, tu tam ještě bol. To tam drtil, to už je jedno. Prostě drtili. Kielí nebo byl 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 to, Je možné, že během turnaja si najdu prostě mm. nějakých Belgičanů, nevím, někoho. Možno Španěl, hej, Pedri s Gavim, nebudu brát dovolenku, ale já nevím, víš. Yes, yes, yes. To já asi teďka jakoby, portugalskou určitě číslo jedna a potom na tom druhém mám tam já Brazily, asi Anglin, angličinu jsem, z Angličany jsem zapomněl, a potom Brazílii souhlasím, že to je, to je moje dětství a Argentinu skrz Lisandra, to je prostě král, takže jako, jim budu jako hodně přát Argentín, Argentínčanů. A všetci jsme v finále Portugalsko Argentína. Yes. Ha, ha, to by bylo Ale hustý, myslím, no. že je schéma, že jak obaja skončí první skupině, Aha. nech jsem možnost splietam, A tak se mi dá, že jsem to čítal, že jak skončí obaja prvý, tak mm -hmm. vo finále až. Mm, to si taky nemyslím, že je náhoda, ty vole. Víš, jakože... Kámo, že to, tato... vie, to by byl suverénně nejpozeranější zápas v historie. V finále je MS Ronaldo versus Messi. Ty vole, to by bylo hustý. Kámo, já bych som bol z toho v prdeli, hej. A Roncek by seděl v 88. bude <laughs> 10. třetí z penalty by dal na 0 ty? Ne, a rozhodl by to ten... Uh, rozhodl by to... Eder. Žota. Ne, Žota tam nebude ani. No, by se tam... Ne, on by na tu penaltu v 93. Zraněný. s tou holí, protože já to chci kopnout. Kámo, ale Salah, mi, Salah ale nepřihrává, tak chcela gola tady. by ještě víc rozdělil celou společnost. Ty upłyněli, tím, vole, to je jako extrém. Kámo, to byly hrozné bitky ty vole. A ty fan z Realu, je, yeah, Portugalsko! <laughs> A ty fans Reálu, yeah, Argentina! Ty <laughs> vole, jako to by bylo hodně hustý, no. To by bylo hodně krutý. To by bylo, krás, to bylo krásný, no. Kdyby to takhle dopadlo. dopadlo. To by bylo krásné. Jako, mm. Já ja bych som od tým Portugalsko, skrz Ronska, protože mám k němu jiný jako k Mesimu. ale, sú, já ale no, suma sumárov, keby to vyhrál jeden alebo druhý, vždycky mm. by bylo toho druhého extrémně důto. Aj toho to Messiho, to by bolo... Normálně by bolo na něho mm. pozerať. Mm. Čiže na jednej strane, akože zápas brutálny, emócie brutálne, mm. ale suma sumáro, že by som po tom finále bol extrémně extrémne smutný, lebo prostě vidieť toho Messiho, ako mu to druhý to finále nevyšlo, alebo vidieť Ronska, mh. ako ich do finále a prehral, mm. to by nebolo pekné na pozeranie. Fakt. To, to by bolo... Ale bylo by to krásný výborný kolem nějaké ságy. Jo, jo, jo. Bylo by to fakt jako hezký zakončení nějakého příběhu. Ale na druhé straně... Vidět to jedného dvíhat před tím druhým... To je velký extrém. To by bylo jako žiriadná facka. Jako já vím, že oni se nenávidí. Že oni se, ne že nenávidí, ale sú rivali, však to nikdo nepopírá. No to jo. A jednoducho vidět jedného to dvíhat pred druhým... Lebo kdyby to vyhrál jeden a že ten druhý tam už nie je, tak OK, vyhrál to ten druhý, dobre, jsme rádi všetci, fandili sme mu, ale kdyby to bylo fakt finále Ronsek versus Messi a vyget toho druhého, ty kokos! To je Kámo, nechcem také finále, ruším to. Já jo, kámo to by bylo, za mě by to byla bomba, jako samozřejmě jasně, když by se prostě, vole, to dopadlo třeba pro Portugalci blbě, tak samozřejmě bych byl jakoby nasranej, ale na druhou stranu prostě tomu Messi mu to nejde nepřát. Mě, to, no, já že mu to Víš? Jako, že Prostě, když Messi bude vo finále mm -hmm. s někým, mm -hmm. že tam nebude Roncek, tak prostě jsem mm -hmm. ty Messi. <laughs> I by hráli proti Anglii, jo? Nefandil bys kámo proti Anglii, jakože. Kámo, já bych se fandil Messi, možná. Fakt, jo. Tak já jsem ale ten člověk, čo strašně chce, že by Messi vyhrál kopu. A vím, že to je iba hmm. kopa, ale já jsem to prostě, mi to přišlo, že všetci kýdají na Messiho, že nevyhrál nikdy kopu s Argentínou, že on za to může, bla, bla, bla. A přitom nebyť Messiho. Nevím, já bych som úplně asi tým, tým, Messi jen kvůli tomu, že prostě ty lidé jsou tupí a zase by to Messi mu vykrikovali, že on to dojebal. Hmm. Hoci bych mohno ťahal celý tu. To, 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 si pamatuju, kámo, na tom minulý. No, to minulý. No to, je jedno, jdeme už, jdeme dlouho. Končíme přecházíme teďka na Hero jenom v rychlosti, co tam máme za témata. V rychlosti tam máme teda uh, Valverdeho, na jeho formu se pozrieme, pozrieme mm -hmm. se na Bappeho šelený kontrakt, škriňarou kontrakt, uh, Dembele, typy na Ligu majstrů a otázky. Yes, a uh, nakládáno neboli traget týdne. Jo, Yes, tak jo. Tak děkujem všem na YouTube. Budem rádi, když se připojíte do bonusové části na Hero Hero. A my se s váma vidíme ještě tenhle týden v Premier League podcastu. A těž který... podcast o PSG. Který vyjde zřejmě v nedělu to, tento týden ještě. Asi jo, Paříž asi vyjde v neděli a... Premier League podcast piatok. Tak. S tím, že na Hero to bude usmíru. asi už v středu. No, na Hero to vždycky je všechno jako dřív, takže to ale, ale OK. Tak jo, tak děkujeme všem a pokračujeme na Hero Hero. Zatím ahoj.